Dámy a pánové, vítám vás na předvolební debatě před volbami do Evropského parlamentu, kterou pořádá ve svém sídle v Praze Hospodářská komora České republiky. Volby proběhnou 7. a 8. června, kdy bude zvoleno 720 nových poslanců a z toho 21 připadne na Českou republiku. V dnešní debatě se vám představí lídři 6 politických stran a uskupení, které mají největší šance ve volbách uspět. V abecedním pořadí vám představím Klaru Dostálovou za hnutí ANO. Dobrý den. Jenom podotýkám, musíte mluvit do mikrofonu, jak vás nikdo neuslyší. Dobrý den vám i divákům. Děkuji pěkně. Marcel Koleja za Piráty, dobrý den. Dobrý den. Kateřina Konečná za Koalici Stačilo, dobrý den. Hezké dopoledne. Vítám i Petra Macha za Koalici SPD a Trikolora. Dobrý den. Danuše Nerudová tady bude zastupovat Starosty a nezávislé, dobrý den. A konečně Alexandr Vondra za Koalici Spolu. Taky hezké, pěkné dopoledne vám všem. Dobrý den. Tématem prvního bloku je bezpečná Evropa. Zajímalo by mě velice krátce, můžeme to vzít v tom abecedním pořadí, co vám evokuje, když řeknu Rusko? Tak když se řekne Rusko, tak mě to evokuje agresora, protože samozřejmě Rusko napadlo Ukrajinu, všichni jsme to odsoudili jako agresora, Ukrajina určitě má právo se bránit, no ale samozřejmě v trvajícím konfliktem to vyvolává velký tlak na Evropskou unii, konec konců samozřejmě debata i v rámci NATO, no a legitimně se kladou otázky, jak dlouho ten konflikt může trvat, nevysiluje to Evropskou unii v rámci těch pomocí, které jsou i grafy na to, že se zpomaluje ta pomoc vlastně členských států vůči Ukrajině jako takové, takže vedle toho té podpory Ukrajině budou muset asi co nejrychleji nastat nějaké mírové rozhovory, příměří, samozřejmě pod taktovkou pana Zelenského, protože to je vlastně napadená země, která by si to měla říkat, mě to ale jako, prostě ty to rozhovory jako stačí. Se musí Děkuji vést. Pěkně. Kateřina Konečná. Mě určitě evokuje to, že bychom se měli, nebo respektive takhle, když sedím v Evropském parlamentu a poslouchám kolegy, kteří z jedné strany tlačí nesmyslný Green Deal a z druhé strany tlačí obrovskou vojenskou pomoc, a to včetně teď nově i Evropské investiční banky, tak mi to evokuje to, kde na to vlastně všechno vezmeme. Protože ve chvíli, kdy my tvrdíme, to slovo původní, které vám to mělo evokovat, bylo Rusko. To vám to evokuje? Mě to evokuje to, že když se bavíme o Rusku, tak se musíme bavit o bezpečnosti, o tom, jak nastavíme nová pravidla pro tu bezpečnost. A pro některé mé kolegy, ne pro mě, je ta bezpečnost znamená vyšší vojenské výdaje. Pokud znamená vyšší vojenské výdaje, tak to ale znamená, že na to musíme vzít někde peníze. A když se na druhou stranu podívám na to, v čem bohužel posledních 5 let zvlášť žiju v Evropském parlamentu, a to je šílený Green Deal, který se nám prostě propisuje do všeho a bude stát spoustu peněz, tak se sama sebe ptám, kde jsou ti lidé, kde je ta sociální pomoc, kde je to vyrovnávání rozdílu Evropy. Rozumím, jenom podotýkám, že Green Deal se zjevně propíše do všech 4 bloků této předvolební debaty, což je asi logické. Danuše Nerudová, vaše jako první reakce na to, když někdo řekne Rusko. Nebezpečný rozpínající se agresor, kterého musíme zastavit, jinak schlamstne východní blok Evropy. A mě to evokuje to, že musíme nahlas říkat, že bez bezpečnosti, dámy a pánové, nebudeme mít žádný ekonomický blahobyt, protože bezpečnost je prvním předpokladem pro ekonomický blahobyt. Takže všichni ti, kteří hovoří, že musíme dávat pozor na to, aby nás to nevyčerpávalo, tak nemají pravdu, protože když sem Rusko vtrhne a podrobí si nás, tak žádný ekonomický blahobyt mít nebudeme a staneme se otrokem Ruska. Děkuju. Marcel Koleja za Piráty. Mě Rusko bohužel evokuje Vladimíra Putina a to, co provedl na Ukrajině, vybombardované domy, nemocnice, školy, mrtvé ukrajinské civilisty, mrtvé děti. Tahle bezohlednost, válečné zločiny, to je to, co já vidím a musíme Ukrajině pomáhat. Je to v našem i nejlepším jako ze strategického hlediska, jak bezpečnostním, tak ekonomickém zájmu. Skutečně není racionálnější krok, který bychom mohli dělat, než pomáhat Ukrajině. A nesmíme v tom polevit a já jsem rád, že my jsme teďka v Evropském parlamentu zrovna včera odložili schválení výroční zprávy Rady jakožto signál Evropského parlamentu, že by členské země měly mnohem více podporovat Ukrajinu. Petr Mach. Mně napadlo v první moment, že mi to připomíná
Eurázii z toho románu 1984 George Orwella, takže my jsme ta Oceánie a Rusko je ta Eurázie. Na pomezí těch dvou světů se odehrávají války a ten náš svět slouží vlastně tomu Rusku, té Eurázii, jako podpora jejich ideologie, jejich vládnutí a zase Rusko jako terč, jako ideologický terč slouží k ospravedlnění raison d'être a všech nařízení a regulací Evropské unie. Takže to je to, co mi to současné Rusko evokuje. Román 1984. Děkuju. No a Alexander Vondra, u vás, pane Vondro, jestli dovolíte, tak si ocituji větu, kterou jste nedávno řekl pro Reflex. Pokud nezastavíme agresivní Rusko, ztratíme ve světě respekt. Když to protáhnu, tak tady je evidentní, co vám to asi evokuje. Zajímalo by mě, jestli kandidujete do Evropského parlamentu s plánem, jak zastavit Putina. A tady, pardon, jaký ten plán je? Tak samozřejmě je to jeden z cílů, prostě Rusko. S tím vždycky říkáme, když je nějaká výzva, tak je to buď příležitost nebo hrozba. Tady je to jednoznačně hrozba. Je to prostě agrese Goliáše proti Davidovi, který se brání a je slabší. A je naší povinností tu agresi zastavit a Ukrajině pomáhat. A protože Američané, kteří jejichž pomoc je klíčová v tomto, tak jsou dneska uprostřed volební kampaně, tak bych řekl, je na Evropě skutečně daleko větší zodpovědnost za tu pomoc. A jak? Dodávkami zbraní, to je přesně to, co Česko vlastně dělá. Tady chci vládu pochválit, protože je iniciativní, aktivní a hlavně úspěšná, protože se jako můžete řvát jako sám, ale pokud nezískáte na svou stranu ty ostatní, tak to není k ničemu. Jenom pardon, podotýkám, že nekandidujete do Českého parlamentu, kandidujete do Evropského parlamentu. No samozřejmě. Takže budete řvát v tom Evropském parlamentu a zajímalo by mě, jako co budete řvát, co je ten plán? Tak podívejte, já tam řvu na Green Deal. A jsme zase u Green Dealu. Ne. Evropská unie si vzala půjčku 780 miliard euro na Green Deal. A já tam řvu, jo, 3 roky, dejme z toho 50 miliard na vojenskou pomoc Ukrajině. Jo? Tak jsme se prokopali asi k 5 miliardám. Jo? Je to směšná částka, je to málo a musíme dávat víc. Je to důležitější, tohle je náš životní zájem zastavit ruskou agresi. Životní zájem. Jo? Rozumím. Tak a Klára Dostálová, když se dívám do vašeho programu, tak si říkám, jestli vlastně by vám nestačilo oprášit billboardy z prezidentské kampaně, na kterých stálo nezatáhneme Česko do války. No. To uděláte? Ne, nebo to děláte? Ne, my se budeme snažit, já už jsem to tady říkala v tom prvním vstupu, že se budeme snažit, samozřejmě my jsme podpořili veškerou iniciativu, která šla vůči Ukrajině, jak na české straně, tak na evropské straně, protože Ukrajina už v rámci Evropy dostala 80 plus 50 miliard euro, zná 130 miliard euro. Mě třeba na tu otázku, co jste položil panu Vondrovi, mě by třeba jako europoslance zajímalo, jestli jsou ty peníze nějakým způsobem kontrolovány, aby jsme skutečně měli jako jistotu, že jsou dobře vynakládány právě na tu pomoc té Ukrajině. Já vrátím se k vaší otázce. No, ale mě by vlastně zajímalo, jestli náhodou Česko, tím, že pomáhá vojensky a finančně a mnohým jiným způsobem, už v té válce de facto není. To si myslím, že ne, že to si myslím, že není v té válce a nikdo to nechce. Proto jako jsem i byla ráda za to, že česká vláda se jednoznačně postavila proti tomu, že nebudeme posílat žádné vojáky, kteří jsou součástí NATO na Ukrajinu a tak dále, že nikdo tady nechce vyvolávat válečné konflikty. Ale na druhou stranu, já se strašně omlouvám jako všem, ale prostě možná tím, že jsem žena, že jsem na to trošku citlivější, ale já nerozumím tomu, proč když samozřejmě pomáháme vojensky všechno tak, jak jsme to měli, ale zároveň musíme přece jako nějakým způsobem se pokusit iniciovat buď příměří, mírové rozhovory za účasti pana Zelenského. Konec konců vím, že už se něco takového chystá ve Švýcarsku ve spolupráci s NATO. A teď mě dovolte to příměří. Přece velmi znesvářené země je Izrael a Palestina. To prostě taky, jako v obrovském konfliktu, ale to příměří se tam podařilo dojednat. A tady se argumentuje tím, že příměří nejde, protože Rusko nabere sílu a prostě tu Ukrajinu pak jako totálně zlikviduje, ale jako nějaký prostě paralelní cesty vedle sebe být musí. Znamená, protože v Evropském parlamentu, pokud se dostanete do Evropského parlamentu, tak budete jako chtít iniciovat
Jako mírová jednání. Evropský parlament, to samozřejmě musí Evropská rada, to jsou jako pěti nejvyšší, jasně. To znamená premiéři a prezidenti, takže Charles Michel samozřejmě z NATO. Asi se tedy pravděpodobně čeká na výsledky amerických voleb, protože jinak nerozumím tomu, proč se některé iniciativy už dávno nedělají, ale určitě budou muset ruku v ruce jít. Danuše Nerudová, u vás v programu čtu takové termíny jako evropský pilíř NATO, co se bezpečnosti týče, evropská vojenská supervelmoc. To je fantazie do budoucnosti, nebo? Ne, to není fantazie, to je... Teď, když se díváme na Evropu, nebo respektive na Evropskou unii, tak nic takového přece nevidíme. Nevidíme a to je domácí úkol, který si Evropa, Evropská unie musí udělat, pokud chce přežít. Ekonomicky i bezpečnostně ve světě, protože my jsme se doposud spolehali vždycky na to, že nás Američané zachrání. A myslím si, že se může stát, že bude zvolen americký prezident, který už si nebude chtít pálit prsty mimo Spojené státy. A Evropa musí převzít díl odpovědnosti za bezpečnostní vývoj na svém kontinentu, takže my ve svém programu máme, že bychom prostřednictvím podpory obranného průmyslu velmi rádi nastartovali konkurenceschopnost a ekonomický růst v Evropě po vzoru Spojených států, protože obranný a zbrojní průmysl ve Spojených státech do jisté míry tvoří páteřní průmysl americké ekonomiky. A to stejné může udělat Evropská unie a zabije tím dvě mouchy jednou ranou. To znamená ekonomický úspěch Evropské unie by měl stát na jejím obranném průmyslu? Ne, ekonomický úspěch Evropské unie bude stát přesně na tom, co vzniklo v Antwerpách v Industrial Dealu. To je ekonomický úspěch. To se musí udělat raz, dva, tři teď a to je odstranění nadměrné regulace, zajištění dostatku elektrické energie a zajištění dostatku surovinových zdrojů pro Evropu. Ale součástí toho je, že Evropa se sama začne starat o svoji bezpečnost. A pozor, my v tom programu neříkáme a naivně si nemyslíme, že bychom měli budovat nějakou evropskou armádu. My říkáme, buďme skutečně silným ekonomickým pilířem na to a začněme všichni přispívat a zejména začněme budovat kapacity na výrobu zbraní v Evropě. Já to rozumím, jenom jsem proto citoval z toho programu, kde píšete Evropská vojenská supervelmoc. Tak... No ano, protože jedním bodu v našem programu je, že bychom si třeba zasloužili, aby na našem území byla další evropská agentura, třeba v podobě obdoby amerického West Pointu, protože na to máme, naše armáda má velmi dobré jméno ve světě, takže na to máme tady mít takovou agenturu. Že by byla u nás v České republice. Ano. Kateřina Konečná za koalici Stačilo. Vy, váš program začínáte slovy, že předpokladem spolupráce je mír. A protože se bavíme o bezpečnosti v Evropě a bavíme se také o Ruské federaci, tak ta ruská strana si podle bývalého prezidenta Medvěděva, který shodou okolností je stále ještě místopředsedou Rady bezpečnosti Ruska, představuje ten mír následovně. Kapitulace a demilitarizace Ukrajiny, její sjednocení s Ruskem nebo nucená denacifikace. To je akceptovatelná cena za mír? Není, ale pokud je Evropa, já trošku děsí, že se dostáváme tam, kam jsem doufala, že se nikdy nedostaneme, jak slyším některé kolegy, protože Evropa vznikla jako mírový projekt. A pokud se chceme vyčerpávat tím, že tady budeme zvedat obranný průmysl, že do něho budeme investovat, tak to prostě tak, jak v té Americe, potom znamená spoustu proxy válek, které prostě vznikají jen díky tomu, aby obranný průmysl měl dostatečné zakázky. Myslím, že Američani jsou toho krásným příkladem a že bychom touhle cestou jako rozhodně neměli jít. To znamená, pro nás je to, že budeme žít ve společnosti, kde bude existovat respekt i respekt se sousedy a že budeme se snažit o to, aby co nejdřív ten konflikt skončil. Já neříkám, že hned přímo mírem, to si asi v tuhle chvíli nemyslí nikdo, ale minimálně příměřím, kdy se prostě přestane bojovat, přestane se ničit to území, přestanou umírat lidé a pak ať si klidně 10 let někdo jedná s těmi dvěmi a asi u toho budou Američané, Evropská unie nebo kdokoliv, to už asi bych si teď netroufla odhadnout, jestli to bude spíše iniciativa některých menších států nebo se do toho zapojí i ty supervelmoci dneska, ale pokud se bavíme o dostatku surovinových zdrojů, pokud se bavíme o dostatku energie,
Sýrie, tak myslím, že nám ukazuje, že ten prodlužující se konflikt nevede ani k jednomu a naopak Evropu vyčerpává, vyčerpávají sankční politika a vůbec to nemá efekty, o kterých se tvrdilo, že to prostě bude mít na začátku. Takže jestli si chceme hrát na to, že jako nemáme ruský plyn, ale vlastně ho máme, akorát nám propluje prostě půlkou světa před tím, než ho teda oficiálně máme, tak mi to přijde prostě hraní si jako na něco, co je hloupost. Já jsem nejdřív uvedl ten příklad pana Medvěděva. Ale já s ním nesouhlasím. Já tomu rozumím a tam doplňující otázka je, jestli vlastně za tohle všechno, za to příměří a potom za jednání vlastně a ukončení války je akceptovatelná cena část napadeného státu. Ale já nevím, co bude ta akceptovatelná cena. Nebudem to vědět nikdo. To já to chápu, já se ptám. Nebudem to vědět nikdo, dokud si ty strany nesednou k tomu jednacímu stolu a nepokusí se dohodnout na to, co je pro jednu a druhou stranu akceptovatelné. Ale to, že tomu budeme pokračovat, to, že se budeme vyčerpávat, to, že tady někteří obnoví jako válečnou ekonomiku, tak jak si to někteří přejí v rámci Evropy, to pro mě není řešení pro Evropskou unii. Rozumím. Evropská unie má prostě spoustu jiných problémů, potřebuje na ně finanční prostředky a říkat teď, že zničíme ten standardní klasický průmysl, ocelářství, strojírenství a že nás zachrání ten vojenský, je pro mě prostě absolutní šílenost. Marcel Kolaja, když z téhle argumentace budu vycházet, tak když se budu dívat na průzkumy veřejného mínění, tak ta ochota vlastně posílat peníze Ukrajině, nějakým způsobem se v její prospěch angažovat, tak od února 22 prostě klesá, což je vlastně asi logický vývoj. Neklesá nějak radikálně, ale přesto nějak klesá. Jak dlouho to z vašeho pohledu je vlastně akceptovatelné vést tímto způsobem? Pro mě je to akceptovatelné to vést Pardon, mikrofon. Pro mě je to akceptovatelné to vést, dokud bude potřeba. Jo, jako tady se prostě bavíme o té realitě, že Rusko napadlo Ukrajinu a bavíme se o té realitě, že ani jako historie nám neukazuje, že ve chvíli, kdybychom prostě jako přistoupili na podmínky agresora a tady prostě jako o nás bez nás jako stylem jako rozdělili Ukrajinu, takže by prostě to toho agresora zastavilo. Já mám jenom únorový průzkum agentury STEM, což je myslím jako velice legitimní agentura, tak říká, že více než 2/3 Čechů by podpořili rychlé ukončení války na Ukrajině i za cenu, že Rusko získá část ukrajinského území. Na to se ptám, protože vy jako politik přece musíte hledět na to, jako jaká je nálada ve společnosti, nebo ne? Tak vy jste řekl na začátku, když budu vycházet z této argumentace po diskuzi s paní poslankyní Konečnou. No ale její argumentace byla, že není možné to táhnout prostě do nekonečna, kromě jiného. Ano, ale právě to, když jako ve společnosti potom jako je několik politiků vysoce postavených, kteří prostě argumentují takovým způsobem, tak já se potom nedivím, že ta ochota společnosti pomáhat Ukrajině klesá. Ale když se na to podívám skutečně jako realitou nějakého strategického rozhodování, tak skutečně pro nás není lepší racionální rozhodnutí, než té Ukrajině dál pomáhat jak z ekonomického hlediska, tak z bezpečnostního hlediska. To prostě jakékoliv jiné rozhodnutí je rozhodnutí, které je špatné. A já neříkám, že bychom měli podporovat válku nebo něco takového. My nepodporujeme válku, my podporujeme Ukrajinu, aby se mohla bránit. A jestliže Ukrajina má tu vůli se bránit, tak je naším nejenom morální povinností, ale i z těch důvodů, které jsem jmenoval, je to prostě nejlepší racionální rozhodnutí pro nás, pro Evropany, pro Čechy, Ukrajinu podporovat. Tak, proto. Rozumím. To je ten důvod. A teď Petr Mach, tu otázku začnu citací z vašeho programu. Budeme bránit tomu, aby Evropská unie posílala peníze členských států Evropské unie, tedy i naše peníze, zkorumpované ukrajinské vládě. A mě to zajímá teď, kdybyste to přetavil jako do praxe českého evropského poslance. Jako, co přesně budete dělat? No tak zaprvé, ať si toto rozhoduje každý členský stát, to je podstatou tady té věty, kterou jste citoval. A já bych ještě se chtěl teď jako nejenom jako politik, ale i jako ekonom ohradit proti té myšlence, která tady zazněla zejména od paní Danuše Nerudové, já to od ní slyším vlastně už v druhé debatě, že si jako zajistíme prosperitu tím, že budeme posilovat válečný průmysl. Já chci jako ale jako ekonom říct, že to tak není. Každý student ekonomie se úplně první den učí o hranici produkčních možností. To znamená, ekonomika, lidé mají vlastně volbu dělat
více zbraní, ale potom dělají třeba méně aut, méně školek, méně vysavačů, méně počítačů, anebo budou vyrábět více počítačů, více školek a méně zbraní. Prostě ty zdroje jsou jenom jedny. To znamená, my nemůžeme jako si zajistit prosperitu tím, že bychom vyráběli více zbraní. A k tomu posílání více zbraní, tam je jeden problém, protože my pozorujeme, že ta taktika posílat více zbraní vlastně nevede k tomu cíli, aby se Rusko stáhlo ze všech těch okupovaných území. Takže to jako zaprvé, že to nefunguje. A my tedy pozorujeme, že pokud dodáme 300 tisíc kusů munice, no tak Rusko dodá taky 300 tisíc kusů munice, pozabíjí se zase na obou stranách více lidí. A vlastně lidé, vojáci, to je to slabé místo ukrajinské obrany. To znamená, že vlastně tady ta taktika vede k tomu, že ti vojáci na Ukrajině ubývají. Oni ubývají samozřejmě i Rusku, ale Rusko má v tomhle větší zásoby lidí, protože je prostě větší. Takže já se obávám, že tato taktika, kterou Západ vede, že nemůže nakonec Ukrajině pomoci. Takže já i když se... Mně to jako odpověď stačí. Dobře. Děkuju pěkně. Ten první blok zakončíme takovým rychlým miniblokem. Potřeboval bych... Já jsem spojil. Protestujete, pane Vondro? Protestujete? Danuše Nerudová měla dva. Rozumím, že jste hledal teď trošku spojence, to je hezké. Já myslím, že tu padly jako věci, ke kterým bychom se jako měli vyjadřovat, protože my s nimi zásadně nesouhlasíme, jsou to věci, které ohrožují bezpečnost této země. A jestli dovolíte, takže... já to udělám dobře. Jsem rád, že jste se přihlásil. Jakože tam takhle křičíte. Dobře, rozumím. Ne, mě vlastně zajímá vaše reakce na to, co říkala Danuše Nerudová. Jestli je cesta, a to už je jedno, jestli k supervelmoci vojenského typu v Evropské unii, nebo jestli k ekonomickému růstu a tak dále, jestli je cesta jako radikálně posílit obranný průmysl. A to už je jedno, jestli tomu říkáme obranný nebo útočný, jsou to prostě firmy, které vyrábějí zbraně. Tak je to samozřejmě posílení rozpočtu na obranu, to všichni dělají v Evropě, protože když jde o život, když jde o všechno, když jde o to, co bude za měsíc, jo, no tak se samozřejmě alokují na to ty zdroje, jo, o tom nebudíš pochyb. A to, co tady říkal Petr Mach, já si ještě pamatuju, kdy vzýval Ronalda Reagana, jo, tak kdyby jako Ronald Reagan se v osmdesátkách jako řídil jeho radama, jo, který jako v Oxfordu, když se před 5 let před Mnichovem tam všichni jako usnesli, že nevemou do ruky zbraň, jo, no tak a Hitlera tohle zastavilo, tenhle ten naivní přístup, kdyby Reagan nedělal, co dělal, tak tady bude Brežněv dalších 10 let přeci, jo. Takže ano, prostě jde to otázka priorit, já říkám, Green Deal, já neříkám, že ho máme zrušit, ne, ale je to o alokaci zdrojů, já nechci nové zdroje, ale prostě se rozhodnout na to, co v té chvíli je pro nás důležité. Tady řešíme Green Dealem, co bude za 100 let, jo? Protože to dřív neovlíme, to je globální problém, když to tady jde o to, co bude příští měsíc, jestli Putin dobyde Charkov, jestli dobyde Oděsu, tohle jde přeci, jestli se bude přibližovat dál k našim hranicím. Chápu, kdo je ten nový Ronald Reagan? Jenom podotýkám, že Brežněv umřel na začátku 80. let, to s tím úplně nemělo tolik co dočinění, ale dobře. No tak Andropov nebo kdokoliv. Černěnko ještě Gorbačov, no tak prostě Gorbačov, jo. Ale, no kdo je? No nevidím, ale myslím, zdal bych určitý hold Emmanuelu Macronovi, který se aspoň trochu snaží v době, kdy Amerika je kampaní paralyzovaná, protože aby byl trvalý mír, tak je samozřejmě třeba vybudit respekt, mít dostatečné ostrašující kapacity a to není zadarmo přeci, tak. Protože jinak, když nebude mít Západ respekt, když se ho nebude ostatní bát, no a když bude prosmích, no tak je to prostě konečná. A teď si dáme, teď si...
Já vůbec nepochybuji o tom, že si ty další témata, která teď máte v hlavách, odehrajete v těch dalších blocích. Pojďme si teď dělat rychlou Q&A. Poprosím otázky ano, ne, jenom odpověď, aby naši diváci a ti přítomní tady hospodářské komoře měli více jasno ohledně programových věcí. Může začít Alexander Vondra tentokrát? Děkuju. Odpovědi ano, ne. Má být Ukrajina členem Evropské unie? Ano, ale bude to trvat. Dobře, Danuše Nerudová? Ano, za splnění všech podmínek, které museli splnit ostatní země. Petr Mach? Určitě ne, nepřál bych to ani Ukrajině, ani nám. Nevím, čemu nerozumíte na odpovědi ano, ne, ale dobře, beru. Kateřina Konečná? Ne. Děkuju. Marcel Koleja? Ano, ale nebude to hned samozřejmě. Mm-hmm. Klára Dostálová? Ano, po splnění kodaňských kritérií. A rovnou si ten mikrofon nechte. Jste pro zrušení práva veta v zahraničních a bezpečnostních otázkách na unijní úrovni? Ne. Marcel Koleja? Ne. Rozhodně nerušit. To byl Petr Mach. Danuše Nerudová? Ano. Ne. A taky si nechte ten mikrofon, prosím. Potřebujeme zákon o dezinformacích? Opatrně s ním. Opatrně s ním. A to je ano nebo ne? Ano, ale opatrně. Děkuju, děkuju. Danuše Nerudová. Ano, ale velmi citlivý, který neohrozí konkurenceschopnost. Aha. Petr Mach? Ne, je to cenzura a zrušit i celý ten úřad na potírání dezinformací. Mhm. Kateřina Konečná? Ne, a omlouvám se, ale ani žádnou novou směrnici či nařízení Evropské unie v téhle oblasti. Marcel Koleja? Ano. Ne. A to byla Klára Dostálová. Děkuji za tento první blok. Všechno v pořádku časově, pane Vondro? Téma druhého bloku předvolební debaty Hospodářské komory České republiky je Digitální Evropa. Úvodní dotaz tohoto bloku položí prezident Hospodářské komory České republiky Zdeněk Zajíček. Dobrý den. Uchopte mikrofon, prosím. Směřujte to pozor na čas. Budu se snažit být velmi krátký. Dobrý den, děkuji za to, že jste přijali pozvání tady na Hospodářskou komoru k diskuzi. Digitální Evropa pro nás není cíl, ale prostředek pro podnikatele, aby se v Evropě lépe žilo. Na jedné straně samozřejmě digitalizace v soukromém sektoru probíhá velmi rychle, dá se říct velmi efektivně, byť určitě za některými kontinenty nebo některými státy stále jako Evropa zaostáváme. A mimo jiné to souvisí s věcí, která se dotýká podnikání podnikatelů, a to je regulace a byrokracie, která samozřejmě souvisí s podnikáním. Já bych rád se na úvod zeptal a nasměřoval otázky, které budeme klást na to, jak vy se díváte na využití digitálních technologií při odstraňování regulace a nadměrné byrokracie. Ať už to je v podobě sdílení dat uvnitř Evropské unie, proto aby jsme vedle volného pohybu zboží služeb lidí po Evropské unii mohli také sdílet data, která brání nezdílení těch dat, brání podnikání, ale zároveň také, jak vnímáte regulaci, kterou dneska, ať už na úrovni Evropského parlamentu nebo Evropské komise, Evropa přijímá a zásadním způsobem dneska zasahuje do svobody podnikání, jak v České republice, tak v ostatních státech Evropské unie. My bereme to tak, že regulace je spojena s administrativou, tedy s byrokracií. Já bych se rád vás všech zeptal na to, jak vy osobně chcete přispět k tomu, aby se míra regulace, která dusí Evropu z našeho pohledu a dusí i českou ekonomiku, tak jak se k ní postavíte a co případně budete prosazovat. Děkuji. Zdeněk Zajíček, prezident Hospodářské komory České republiky. To poslední bych bral jako tu položenou otázku. Jak vy osobně jako případní poslanci Evropského parlamentu se zasadíte o zmenšení míry regulace byrokracie? Klára Dostálová, zahnutí ano. Tak to, že je Evropa přeregulovaná, to je skutečně obrovský problém pro naši konkurenceschopnost a rozvoj Evropy jako takové. No úplně jednoduchá odpověď by bylo, že bychom měli zavést pravidlo one in, two out, to znamená skutečně se podívat na tu přemíru a přebujelou byrokracii jako takovou. Na druhou stranu v tom digitálním světě, ono, když se podíváte i do zkušeností České republiky, která má, tak my víme, že některé procesy v oblasti digitalizace jsou na spadnutí, připravují se evropská nařízení, máme určitě prostor
tomu vyjadřovat, ale my si uděláme vlastní digitální řešení na úrovni České republiky a pak hledáme jako složité spojení. Ale my si musíme uvědomit, že jednu věc dělají úředníci, ale pak to musí někdo aplikovat v té praxi. A oni vlastně připraví systémy na něco, co vědí, že může prostě během pár měsíců nahradit něco jiného. No to je něco hrozného a samozřejmě pro ten podnikatelský sektor. Tak to je jedna z mých samozřejmě velkých výtek. Určitě bychom se měli potom bavit i o harmonizovaných pravidlech, protože například, jako když vemu jenom udržitelný rozvoj a všechny ty zprávy, které tomu jsou, neexistuje harmonizace toho předpisu, metodika, každý to dělá jinak, vysiluje to podnikatelský sektor. Tam je jako, to bych mohla mluvit jako opravdu hodně, hodně dlouho, ale to, že jsme přeregulovaní, já navrhuju one in, two out a prostě opravdu jako eliminovat prostě přebujelou byrokracii. Rozumím. Pokud jsem dobře viděl, tak v momentě, kdy Klára Dostalová poprvé řekla one in, one out, tak two out, tak Marcel Koleja se tak jako usmál, nevím, co to přesně mělo znamenat. Jo, tak já jsem se usmál kvůli tomu, že to je za mě jako velmi líbivé, leč jako zcela jako nefunkční heslo. Jo. V současnosti má Evropská komise princip one in, one out a ani to se Evropské komisi nedaří naplňovat. Takže prostě a hnutí ANO je součástí toho těch tří politických skupin, které tvoří Evropskou komisi. Jo. Takže vlastně jako skritizovat vlastní Evropskou komisi, že to teda jako vlastně nedávají. A ještě jako říct, ale měli bychom... No a tak dobrý, a tak to tam prosazujte, když tam v té komisi sedíte, když jste ji složili a dali jste důvěru. Pardon, paní Dostálová, teď vás nikdo neslyší, protože nemluvíte do mikrofonu. Jo, vlastně, vy jste Evropské komisi dali důvěru. Pro diváky u streamu musím říct, že Klára Dostálová zásadně nesouhlasí s Marcelem Kolejou, což jste asi pochopili. Tak, ne, odpověď na otázku Zdeňka Zajíčka, tak. Jo, tak já si nemyslím, že one in, two out je prostě jako něco, co jako může fungovat. Ve skutečnosti jako otázka, jestli vlastně to, na co máme mířit, je nějaký jako třeba počet té legislativy, což na toto míří to one in, two out. Jestli to spíš není to, jakým způsobem ta legislativa je postavená. A myslím si, že legislativa, pokud vzniká, tak samozřejmě musí myslet na to, aby nezvyšovala byrokratickou zátěž pro firmy, ale aby současně nastavovala pravidla, která za prvé těm firmám umožní podnikat, za druhé nastavit ta pravidla takovým způsobem, že jejich zákazníci těch firm budou mít nějaké třeba záruky, ať už se to týká, já nevím, v oblasti umělé inteligence, že ta umělá inteligence nebude diskriminovat. A my jsme v tomto funkčním období schválili třeba například Data Act, tedy akt o datech, který právě umožňuje sdílení dat, což je přesně na co jste se ptal. Takže za mě to snižování té byrokratické zátěže a to vlastně umožnit zjednodušit to podnikatelské prostředí tak, aby vám firmám se dobře podnikalo, souvisí spíš s chytře nastavenou legislativou, než s tím, že by třeba jako těch legislativních aktů bylo nějak vyloženě moc. Marcel Kolaja, teď poprosím Kateřinu Konečnou za koalici Stačilo. Několik věcí. Za prvé, souhlasím zcela, se na tom shodneme všichni, že jsme přebyrokratizovanou institucí nebo respektive spolkem 27 států, které zároveň mají své vnitřní předpisy a jako nám nefunguje digitalizace v České republice, tak to je zpráva NKÚ poslední nám to říká zcela jasně a jsou to šílené a trestní čísla, takže my se ani nepřibližujeme nikde k Evropské unii a pak tady přichází to z Evropské unie. Když si bych měla říct dvě věci, které s tím souvisí a jsou o té regulaci a zároveň digitalizaci, tak pro mě je to revize, ideálně zrušení taxonomie a ESG. Protože to podle mě tak brutálně zatěžuje podnikatelské prostředí a je to úplně k ničemu, ale úplně k ničemu, že si vlastně nedovedu představit, že v tomhle pojedeme dál. Takže jestli chcete dvě konkrétní věci tohle a potom, bych si moc přála, aby u každého dalšího nařízení a nebo směrnice, tak jak to je třeba u aktu umělé inteligenci, jsme okamžitě, respektive první věc, kterou k tomu uděláme, by nebyl další úřad. Protože to je opět to, co potom brutálním způsobem zatěžuje všechny, kteří se s tím potkávají. Takže za mě je to o tom, nezřizovat žádné další úřady, ideálně je rušit i na úrovni Evropské unie, máme jich spoustu,
zcela zbytečných, který prostě jenom zaměstnávají spoustu lidí a odkládají se tam lidi a podobně, ale k ničemu pozitivnímu to nevede. To potom dopadá do těch členských států a z pozice České republiky, jako jestliže máme tady kolegu, předsedu strany, pana kolegy, jako ministra pro místní rozvoj a ta zpráva NKÚ za loňský rok nám ukázala, co ukázala, tak já bych se fakt styděla v rámci digitalizace. Teď ještě jednou připomínám, že jste tady jako kandidáti do Evropského parlamentu. Rozumím, rozumím. Petr Mach, koalice SPD a Trikolora. No, jednak si myslím, že samotný pojem digitalizace je trošku past. Samozřejmě, že dává smysl místo chození různě z papíry na úřad něco třeba jenom odeslat, ale ten samotný fakt nám samozřejmě neomezí byrokracii, ten omezí jenom tu proceduru. Takže pozor na to, jenom aby si někdo nemyslel, že když se bude digitalizovat, že nám to omezí byrokracii. Ne. A já považuji i za celkem prázdné heslo jednu zavést, dvě zrušit, jak to tady říkala paní Dostálová, protože to by taky mohlo vést k tomu, že se nějaká obří zavede, dvě malé zruší. Takže pokud nevíme, pokud nemáme ideu, co přesně zrušit, tak je to úplně na nic. A samozřejmě, že té byrokracie obrovsky přibývá. Kateřina Konečná to tady řekla nějakým cizím slovem a zkratkou, ale firmy místo, aby se zajímaly o výnosy a náklady, tak reportují. Ta otázka směřovala k tomu, co budete proti administrativě dělat jako europoslanec. Oni musí ty firmy kvůli evropským nařízením sledovat, ne že by sledovali náklady a výnosy, ale oni musí sledovat, jaký mají zastoupení žen, jaký mají index diverzity a tak dále, musí sledovat nějaký pofidérní emise CO2. Takže pokud říkám zrušit Green Deal, zrušit tyto regulace, tak to je jediná cesta k omezení byrokracie, aby se prostě každý podnikatel mohl věnovat tomu svému biznisu a ne to, co po něm chtějí tyto rozumím. Regulace. Danuše Nerudová, vaše děkuju. Odpověď. Byť jsme tady o diskuzi k evropským věcem, tak já za největší problém v tomto, kromě toho, že máme přebujelý počet směrnic nařízení, tak já považuji gold plating a za ten si můžeme sami a je to důsledek posledních vlád, takže když tady zástupkyně hnutí ANO plameně hovoří o tom, jak bude snižovat byrokratickou zátěž, tak se opravdu musím smát, protože bychom se mohli podívat do období covidu například, jaké nesmyslné regulace jsme přijímali a byl to gold plating. Vůbec to nesouviselo souviselo s tím, co nám Evropská unie nařizovala. Takže za mě je to změnit implementaci evropských předpisů a důsledně dbát na to, aby k těmto situacím nedocházelo. A za druhé, já si myslím, že ten systém přijímání nařízení v Evropské unii je potřeba reformovat. Protože když se podíváte do všech impact assessmentů, všem těm předpisům, které vás tak strašně nadměrně zatěžují, tak si tam přečtete, že dopad je omezený nebo téměř nulový. Takže Evropská unie musí začít sledovat, když se všechny tady ty nulové dopady sečtou, tak potom výsledek je ten, že nemůžete podnikat. Takže tady musí být sledování a sčítání těch jednotlivých dopadů z těch směrnic. To je to, co se z toho procesu přijímání legislativy v Evropské unii musí změnit, zavést znova a zavést jinak, jinak budeme pořád v tom stejném, v jakém jsme. To jsou za mě ty dvě nejzásadnější věci, se kterými musíme pracovat. A jak říkám, tady se ukazuje, že je nesmírně důležité mít na paměti, že 70% legislativy, co se u nás přijímá, jde z Evropské unie. A teď si představte, v kolika ti procentech je ten gold plating a co si tady všechno děláme sami. To není ta zlá Evropská unie, ale to je to, jakým způsobem my přistupujeme k implementaci směrnic, které jdou z Evropské unie. Zajímalo by mě od Alexandra Vondry, jestli po veškeré vaší zkušenosti z Evropského parlamentu, jestli jako jeden poslanec, notabene z České republiky, má vlastně nějakou sílu s takhle jako velkou věcí něco udělat. No jeden samozřejmě nic nezmůže. Vy, abyste něco zmohli, tak v Evropské radě si musíte získat blokační menšinu a v parlamentu potřebujete většinu. Jo? Já tady teda kvituji, jo? Ty návrhy, že zrušíme ESG, ten reporting. Já se k tomu tedy všemi prohlásím. My jsme byli, naše frakce, vždycky proti tomu. A pokud nás bude víc, jo, tak bude mít tu většinu. Jo. A já jsem teď třeba viděl, jo, poslal mi Piers Urquell svou výroční zprávu. Jo. Výroční zprávy přece vždycky bylo o tom, jo, prostě výsledovka, zisk, kam směřují investice.
teď. 80% jsou to keci o tom, jak se zlepšuje svět. Jo? Kdo to pracovává? Ty firmy na to nemají kapacity. Tady nevládky si tam jako prostě honí svou práci. Že jo? Jako, no, to pardon, je úplně špatně. Nevládní organizace Pilsner Urquell udělala výroční zprávu? Prosím? Jakože na výroční... ESG vypracoval novou výroční zprávu, kterou nám zaslal a 80% nebo 85% té zprávy je o tom, co dělají dobrého pro svět a jenom 15% je... Já tomu rozumím, já jsem chvíli myslel, že nevládní organizace vypracovaly tu výroční zprávu pro Pilsner Urquell. Těch 80% samozřejmě, protože ty firmy nemají kapacity, aby jim psali tady tyhle tu liriku, jo, environmentální. Samozřejmě, že ne, jo, nebo by... Jo, ale na druhou stranu jsem vás tohle neslyšel, pane Vondro, říkat, když PPF uváděla ve výročních zprávách. Neskákejte mi do řeči, vy jste ostatním taky neskákal do řeči, pane Veselovský. Evidentně říkáte daleko zajímavější věci než ostatní, tak musím. To vám vadí, když já neříkám fráze a jdu do konkrétna, no tak prosím pěkně, ale že jo, Kateřina Konečná vám tady slibuje, ale celá její frakce, možná s výjimkou já nevím, jak ona hlasovala, ale celá její frakce tlačila tuhle tu věc jako ESG. Čili kvůli těmhle frakcím to prošlo. My jsme byli proti, ale vítám to, protože tohle by byl velký pokrok, jako kdyby se nám podařilo ESG normálně zrušit, protože s biznisem to nemá lauter nic společného. A ten regulační detox, to je klíčová věc. A goldplating je problém nás doma. To my nebudeme řešit v Evropském parlamentu. Ale regulační detox, musí být klíčová priorita hned po volbách, když se bude schvalovat nová komise. Položit to one in, one out. To je ten princip, jako je, ten není třeba zavádět, akorát ho nikdo neaplikuje, komise na to kašle. Čili my potřebujeme daleko lepší komisi a parlament jí musí hned po volbách přitlačit ke zdi, aby ve svým programovém prohlášení tohleto stanovilo jako prioritu. A konečně teď já jsem četl dokument hospodářské komory. Děkuju za něj, ale prosím, mobilizujte ten biznis i jinde v Evropě a pomožte nám s tím a budeme to potřebovat už v červnu a v červenci. Tak, to byl Alexander Vondra. Zajímalo by mě, jednak si vente, pane Zajíčku, mikrofon. Dozvěděl jste se, co jste chtěl vědět? Já jsem se dozvěděl, co jsem chtěl vědět. Pro mě bylo docela zásadní, že všichni se hlásí k tomu, že Evropa je přeregulovaná a že způsob regulace, tak jak je aplikován, nemůže pokračovat tak, jak je to nastaveno. To jsem pochopil jinými slovy ze všech vyjádření. A teď se zeptám na jednu věc, která ale musí vést k nějakému cíli. Myslím si, že to platí pro Českou republiku, ale bavíme se o Evropě, je taková. Tady zaznělo, že se dělá tedy regulatory impact assessment, tedy že se vyhodnocují dopady regulace. Leckdy to je slohové cvičení, leckdy se označí, že to má nulový dopad nebo velmi minimální dopad. Ale s postupem měsíců a roků se ukazuje, že ten dopad je extrémní. ESG bude extrémní dopad, který bude do podnikání a mimo jiné to bude znamenat více náklady na zpracování těchto zpráv, které opravdu občas jsou slohovým cvičením nikoliv a nevypovídají nic o té firmě jako takové, o jejím finančním ekonomickém zdraví. Jste připraveni, a teď moje otázka, jste připraveni podpořit to, aby se zavedlo pravidlo, že nejpozději do 5 let se provede znovu RIA na to, co se zavedlo, ať už formou nařízení nebo směrnice. Vyhodnotí se, jestli se to potvrdilo nebo se to nepotvrdilo. Mimo jiné, ono by to spozdilo nebo zpomalilo tu aktivitu, samozřejmě legislativní. A v okamžiku, kdy se ukáže, že skutečně to, co se odhadovalo, takže naopak je větší zatížení nebo nefunguje tak, jak někdo chtěl zavést. Takže jste připraveni to za prvé podpořit, aby něco takového vzniklo, a za druhé potom hlasovat pro zrušení těch právních předpisů, tedy odstranění té regulace úplně. Oni tam jsou. Můžeme říct, jako, že to zrušíme. Ale to nejsem naivní, abych si myslel, že v tuhle chvíli někdo odhlasuje na této úrovni. Ale revizi toho, co se tenkrát řeklo, a ono to neplatí, ono to má úplně jiné dopady. Ono to má zásadní dopady pro podnikání v celé Evropské unii a konkurenceschopnost. Jste připraveni zavést ten princip a zároveň případně potom hlasovat, když se prokáže, že ty dopady jsou takhle extrémní, tak potom hlasovat pro zrušení takového předpisu. Děkuji. Jako odpověď na tuhle otázku by v podstatě stačilo zvednout ruku nebo ji nezvednout? To není tak jednoduchá situace, jo. Těch předpisů je strašně moc a já si myslím, že 5 let je pozdě, jo, protože za 5 let můžete zlikvidovat úplně nějaký sektor průmyslu. Takže za mě si myslím, že je potřeba, aby ty klíčové předpisy, které
opravdu nadměrně zatěžují a budou mít ten zásadní dopad, tak aby ta doba byla 2 roky. A myslím si, že ty předpisy se musí odstupňovat, protože si zase nedovedu představit tu administrativní zátěž toho vyhodnocování těch předpisů. Ale ty klíčové si myslím, že ta doba musí být 2 roky. A znovu říkám, já osobně považuji za důležitý změnit ten proces těch impact assessmentů. Ten efekt se prostě musí sčítat. V těch sektorech se ten efekt musí sčítat a musí to být součástí té celé zprávy a musí to brát v potaz už ty existující vlastně by zátěže a břemena, které ty firmy nesou. Rozumím. Klára Dostálová. Tak já bych se možná vyjádřila k tomu, že to, co vlastně my teď tady říkáme, že bychom znovu jako přehodnotili ta nařízení, která vlastně už jsou v platnosti, všechny a tak dále, což bude samozřejmě velmi zatěžující proces. No, mě velmi zaujala debata europoslanců, že já vždycky sleduju, protože mě to samozřejmě zajímá, co se v té Evropě děje. Že třeba u toho Green Dealu, když to dám na konkrétní příklad, všichni si stěžovali na to, že nebyly ty dopadové studie, že se v podstatě Evropská komise neodpracovala to, co měla, a následky vidíme všichni dneska. Takže my se musíme jako vrátit zpátky. A než vůbec parlament, komise, Evropská rada, rada ministrů něco přijme, tak by měla mít ty dopadové věci. A třeba když jsem se bavila se zástupci IMCA, což je výbor pro ochranu spotřebitele, tak oni říkali, že oni si ani ty dopady nesčítají na té úrovni, že jim tam vždycky něco přijde a v závěru je napsáno, že to bude mít dopad pro spotřebitele, podnikatelský sektor, jenom, něco. Pardon, paní Dostálová, a ta druhá taky napadá, něco. Proč jsme na to kývli? Na co jsme kývli? Na Green Deal. No, jako myslíte na tu obecnou deklaraci, teď zase jako střílíte jako do ANO, že my jsme jako odsouhlasili obecnou deklaraci, politickou deklaraci. A byl to někdo jiný? Ne, tak jenom abych rozuměla správně té otázky. Ne, ta otázka je, tak proč jsme na to kývili, když to nemělo jaksi ten podklad. Ano, to byly závěry Evropské rady, obecná proklamace toho, že chceme lepší životní prostředí, snižovat emise a tak dále. Neumím si představit, a zcela to říkám upřímně, že by jakýkoliv premiér jakékoliv vlády řekl, že nechce lepší životní prostředí. Chápu. Co je problém, jsou ty nařízení, které se začaly schvalovat za českého předsednictví a tam samozřejmě byly napáchány ty největší škody. Kateřina Konečná. Já jsem právě chtěla dodat, vím, že když někdo v tom Evropském parlamentu nebyl, takže se to těžko argumentuje, ale jsme třeba na spalovací motory, já jsem u toho vyjednávání byla, žádný impact assessment neměli. My jsme tam měli prostě zaplacenou od zelených studií z Dánska, od vašeho Basa Eukaita, kterou tam takhle mával. A když jsme jim mu prokazatelně ukazovali, že tam má jako chyby ve fyzice a ve výpočtu, tak mu to bylo úplně jedno. Takže jako já se moc omlouvám, pane Zajíčku, s velkým respektem k vám, žádná RIA, ale prostě tvrdé impact assessmenty, jinak to do toho parlamentu nesmí dojít. To je ta první zásada. Tak, paní Konečná, Marcel Kolaja asi bude reagovat. Jo, mě to přidá ještě trošičku směšné, jo, protože když argumentujete Basem Eichautem, tak nepoukazujete na nikoho, kdo je pirát, ale kdo je z naší politické skupiny. Takže pokud to chcete diskutovat na úrovni politických skupin, klidně jsem ochoten na úrovni politických skupin diskutovat, ale pak je fér říct, že třeba co se týká všech emisních cílů, vaše politická skupina byla ta úplně nejvíce radikální, která chtěla snížení emisí v roce 2030 o asi 75%. Jo, takže prosím vás, jako bavme se nějak trošičku jako reálně. A já proto o tom nehlasuju. Vy ano. No, takže prostě jako bavme se reálně o tom, že skutečně, jako když se bavíme na úrovni politických skupin, tak se bavme fair. Co se týká... To je otázky pana Zajíčka. Jo, co se týká otázky pana Zajíčka, tak já to zkusím jako odtáhnout, myslím, že jsme jako trošičku moc v detailu. V principu u legislativy probíhá to, že po nějakém období se dělá revize té legislativy a já tahle ta opatření velmi podporuju, protože konec konců je to přesně ta chvíle, kdy Evropský parlament může vlastně využít tu svoji pravomoc a během té revize, kdy ta Evropská komise musí zpracovat zprávu a ten Evropský parlament má možnost se k ní vyjádřit, tak potom vlastně je schopen jako do té revize zasahovat. Ve chvíli, kdy ta revize není, tak vlastně my jako Evropský parlament už dál jako s tou legislativou jediný, co můžeme dělat, je vyzývat nějakou zprávou z vlastní iniciativy, což je poměrně jako slabý mechanismus. Takže obecně ten princip toho, že by se dělali revize, Evropský parlament měl možnost potom se k ním vyjadřovat a do toho zasahovat, tak já podporuji. Tak to byl Marcel Kolaja. Alexandr, hned na vás dojde, pane Machu.
Teď budu mluvit krátce. Vaše odpověď Zdeňku Zajíčkovi? Ne, no určitě ano, ale daleko kratší dobu, těch 5 let. To je funkční období komise 5 let, čili oni by na tom 5 let dělali, pak by skončili a řešili bychom to zase znovu od začátku, jo. Čili rok, maximálně 2, jo, a ty klíčové věci, které nás trápí. A druhá věc je samozřejmě důležité, a to se tady opakuje, já s tím souhlasím, že ty impact assessmenty, ty dopadové studie musí být skutečně úplně jiného typu, než je to doteďka. Tam já řeknu jeden příklad. Teď jsem tento týden naposledy interpeloval Evropskou komisi, protože ona ve sdělením, kdy si chystá půdu pro nové klimatické cíle na rok 2040, se odvolala na takovouhle podobnou studii s údajem, že když neschválíme těch 90% omezení emisí v roce 2040, tak to bude mít dopad na propad 7% HDP do konce století Evropské unie. A jako když mě na to upozornil Miroslav Singer mimochodem, jo, protože to je poctivý čtenář těchto, co dělá, že jo, pro významný ekonomický sektor tady. A oba jsme procházeli tu dopadovou studii a tam nic takového není. Čili oni dokonce si to vymýšlejí. Jo? A tady je nutno daleko pečlivější, pozornější práce. A zároveň ještě třetí věc je s tím důležitá. Prostě zastavit tuhle tu legislativní smršť. Jo? Dát prostě dýchací prostor, než se ukáže, co ta legislativa, která byla přijatá, vlastně fakticky znamená, protože ty dopadové studie jsou často fakt vedle, jak ta jedla. Já to rozumím. A teprve jenom pak začít, když tak přijímat něco tak, dalšího. Děkuji. Aleksandr Vondra. Petr Mach. No, já jsem chtěl říct, že poslanec by měl být svéprávný a zodpovědný člověk. A přeci, když přijde z komise návrh ESG, tak si tam každý přečte, že to bude znamenat povinnost firem reportovat gender, reportovat prostě počet různých diverzitních jako osob a tak dále. Takže na to nepotřebuju nějakou studii komise a kdybych jí měl, tak jí nebudu věřit jako a priori a budu si k tomu schánět svoje informace. A proto bych se bál, že když jenom se ukolébáme tím, že dáme povinnost po x letech znovu, aby Evropská komise anebo znovu a lépe jako to vyhodnotila, tak já budu zase ostražitý a zase bych jim nevěřil. Takže když přeci někdo přináší Green Deal, no tak si přečtu a vím, co to bude znamenat za povinnosti, že to bude znamenat povinnost složitě do formulářů odhadovat, vypočítávat CO2 a tak dále. Tam je ta byrokracie. Já bych se tedy, a vy víte, že já, když jsem v Evropském parlamentu byl, tak jsem hlasoval, dalo by se říct, proti všem nařízením, která tam přišly z Evropské komise. V drtivé většině případů jsem to prohrál. A tady bych se ohradil i proti tomu tvrzení hnutí ANO, které říká, že podpořil jenom nějakou obecnou proklamaci, aby bylo lépe nebo aby bylo lepší životní prostředí. Není to tak? To bylo hlasování o Green Dealu o tom, že má Evropská komise přinést všechny tyhle ty návrhy, které jsou součástí toho Green Dealu. A nejenom, vy jste nezůstali u toho, já myslím, že si každý pamatuje, že hnutí ANO celé bylo velkým fanouškem přimíchávání biopaliv a tak dále. To je všechno jako součástí tady toho velkolepého environmentálního plánu a my teď sklízíme tady to jako schnilé ovoce tady toho všeho. Takže tak. Vzal jste mi slovo, ne? Ano, vzal jsem vám slovo. Děkuju pěkně. Vy jste výjimečně disciplinovaný, to se mi líbí, děkuju. Petr Mach, koalice SPD a Trikolora. Reagovat nebo ne? Časově se rozpřáhneme, takže se vůbec nikam nedostaneme. Potřebuju teď jenom od každého z vás jednu relativně krátkou odpověď na některé vybrané věci z vašich volebních programů, protože předpokládám, že to alespoň pro část vašich voličů je důležitá věc, to, co máte napsáno ve volebních programech. Aleksandr Vondra za koalici Spolu. Cituji. Odmítáme návrhy na omezení lidské volby svobodně si rozhodnout, co budeme jíst, nebo snahy lidem diktovat, jak mají žít. Kdo zasahuje do vaší svobodné volby, pane Vondro, co máte jíst? No tak jasně, samozřejmě to teď se naštěstí díky protestům farmářů po Evropě podařilo vyhodit z návrhu legislativy, která chtěla prostě zdražovat lidem maso pod záminkou boje proti úniku metanu. Udělat z nás vegetariány, no to v žádném případě. Vždyť si pak nás ty masožravci z Číny nebo z Ameriky slupnou jako malinu, to prostě ne. Děkuju. Klára Dostalová za hnutí ANO. Od poloviny března vede vaše hnutí petiční vlastně
akci nebo kampaň proti přijímání imigrantů nebo proti zrušení práva veta na unijní úrovni rozhodování. Zajímalo by mě, jestli jste vyměnili politický program za petici. Jestli ty náklady na tu petici jdou do volebních nákladů. Ne. My máme vlastně ty petiční stánky jenom proto, že se nebojíme zeptat voličů České republiky, jak se staví k některým otázkám. Rozumím. A shodou okolností to je před evropskými volbami. Proto to je petiční pakt. Ale jsou tam i věci, které úplně nesouvisí s evropskými volbami. Ale shodou okolností to je před volbami. Je to petice. Tak když se tady teďkon spustili prostě pan prezident, pan ministr Dvořák, prostě tyhle ty šílenosti, jako že bychom zrušili právo veta v Evropské unii, no tak kdy jindy se na to máme ptát, jo, když prostě teď to bylo to téma. Takže samozřejmě to s tím souvisí a zrušení práva veta by bylo skutečně proti vlastně zájmu České republiky, protože to je ochrana naší suverenity. Danuše Nerudová za Starosty a nezávislé. A ta citace je, podporujeme snižování daní na hygienické potřeby. A tahle otázka vlastně jde jako k důvěryhodnosti tohodle slibu anebo toho závazku. Protože u nás tady v České republice hygienické potřeby zůstávají v nejvyšší sazbě DPH. Takže jako, jak realistický to je slib? No já myslím, že to je velmi realistický, protože my můžeme vést diskuzi o tom, aby se změnilo zařazení těch výrobků a čas od času se to děje. A mladá generace tady toto jako vnímá, že je to pro ně poměrně důležitá věc, je to důležitá věc pro mladé, no tak proč bychom jim nevyšli vstříc a nevyslyšeli tady tuhletu věc právě proto, že oni mají pocit, že je nikdo neposlouchá, že jejich problémy nechce nikdo řešit. Petr Mach za SPD a Trikoloru, a tohle je také citace, odpor proti neomarxistické, genderistické a multikulturní agendě a indoktrinaci a obrana tradiční rodiny. To jsou vlastně deklarované závazky před volbami do Evropského parlamentu. Jak přesně Evropská unie ohrožuje tradiční rodinu? No, tak já myslím, že každý si mohl všimnout, že do České republiky přišlo ze západu mnoho dobrého, ale přichází ze západu i taková vlastně šílená módní ideologie, které já říkám pracovně jako mnoho jiných neomarxismus. To je ta všelijaká podpora hnutí LGBT, to je prostě indoktrinace, která přichází. Pardon, pane Machu, jménu... bavíme se o vás jako o budoucím případném europoslanci. Ano. Takže jako co budete proti čemu dělat, aby nebyla ohrožena tradiční rodina? No, že samozřejmě budeme odmítat všechny ty návrhy, které směřují k agendě jako podpory toho hnutí LGBT, což je třeba ten navrhovaný nařízení o uznávání rodičovství, jo, například, když ti zastánci tady toho nařízení chtějí, že když v nějaké pokrokářské zemi uznají jako rodič A, rodič B dvě mužské osoby, no tak když oni přijdou do České republiky, abychom měli povinnost to jako akceptovat, když byli jako rodiče A a B uznáni v nějaké jiné zemi. Takže těch příkladů je mnoho. Já myslím, že říkal jste každý... pokrokářská země. Ano. No ne, tak jestli rozumí všichni třeba ne, tak to musíme víc vysvětlit. Co to je to progresivistické hnutí v Americe, že o tom říkají woke, to prostě je ta nová levice. Znovu připomínám, bavíme se o Evropském parlamentu. Ano. A Evropský parlament je chrličem všech tady těch jako a všech tady těch agent, které nám tlačí prostě tu ideologii nenávisti vůči CO2, ideologii LGBT a tak dále. A to prostě všechno dohromady je součástí toho, čemu máme tendenci říkat neomarxismus. Pokud rozumím. Někdo preferuje nějaké jiné pojmenování pro to a progresivismus, to je to, co se jako pojmenování toho jevu používá. Děkuji. Marcel Kolea za Piráty. Citace z vašeho programu. Pokusy zavést globální prohibici návykových látek přinesly jen vyšší spotřebu drog, zisky zločincům a více zmařených životů. My prosazujeme vědecký přístup a politiku založenou na datech, z čehož může těžit celá společnost. A moje otázka je, jak bude z vědeckého přístupu politiku k drogám těžit celá společnost? Já nevím, co je na tom zvláštního, na co se přesně ptáte. Prostě já vám to klidně zopakuju. Ne, já jsem to slyšel, já myslím si, že i diváci, že to je v pořádku. Ale přeci to, jestliže se budou politici rozhodovat na základě dat a na základě vědeckých studií, tak z toho bude těžit celá společnost. To je to, co my tím říkáme. Ale teda jako současně musím říct, že teda mně přijde úplně šílený, když tady pan Mach jako řekne, že to, aby lidi měli po celé Evropě vlastně stejná práva, když prostě dva rodiče přijedou s dítětem jako do České republiky, tak aby... Oni by to nebyli dva rodiče, tak, to by aby, byly dva rodiče. No, dva rodiče by to ne, byly. Byly by to dva rodiče. Tatínek a tatínek nejsou prostě rodiče. No, tak byly by to dva rodiče. To je tatínek a někdo neznámý. Jo. Oni se asi znají.
Byly by to dva... To se neznají jako... Pan Pirát, pan Kolaja nám to tady vysvětlí, jak dva chlapi můžou být rodiče jednoho dítěte. Mě by to zajímalo. Pardon, pane Machu. Řekněme, vy jste mi mohli... Třeba to Piráti umějí, já bych to prostě neuměl. Jo? To nevadí. Vy jste mi na moji otázku odpověděl. Marcel Kolaja. Dva rodiče přijedou teda jako do Česka, tak aby měli stejný práva jako tam, kde se stali rodiči toho dítěte, tak prostě tomu řekne, že to je neomarxismus, tak jako pardon, ale to je k smíchu. A jako, mluvíme no. Oba dva o tom stejném, že přijedou ano, dva ano. chlapy a budou říkat, to je naše ano. dítě. Ano, dva rodiče, přesně. A to je tak. možné, jo? Vysvětlete mě to. Ano, je to a jak se to dělá? Normálně legálně tam jsou dva rodiče. Jako, počkejte, jak udělají ty dva muži to dítě spolu? Adopcí třeba, jako prosím vás, děti jste snad jako úplně mimo mísu, to není možné. No ne, tak rodič jsem myslel, že je tatínek, který dodá spermy no. a maminka, která přijme od něj tradiční cestou tak to jste právě... nebo nějakou novou tak, cestou. Tak jsem rád, že jsme si užili biologickou chvilku této předvolební debaty. Tak já nevím, jestli to všichni pochopili, já jsem to pořád nepochopil, jak to ten teď pan... už si trošku připadám jako na vystoupení Cimrmanu, jako všichni to tady chápou, nebo... Dobře. Všichni to tady chápou? Dobře, a tady se dostáváme už potom na osobní preference, což je v pořádku. Jste tady kandidáti do Evropského parlamentu. Já myslel, že to není o osobních preferencích, že to skoro je o bych řekl, že ano. O biologii jsem myslel, že to no, myslím si, že mnoho z těch věcí, o kterých tady debatujete s Marcelem Kolajem... To je o právním rámci, to není o biologii. Tak, Kateřina Konečná. Opět citace z vašeho volebního programu. Požadujeme zkrácení pracovního týdne bez zkrácení mest. To je určitě pardon, téma. To si představujete jak? To je určitě téma, které musí přijít a ta debata k němu musí přijít. Přichází v řadě zemí Evropské unie a my samozřejmě se nestavíme k tomu, takže by to měl regulovat Evropský parlament pro všechny státy. Pardon, paní Konečná, jenom abychom se rozuměli. Požadujeme zkrácení pracovního týdne bez krácení mest. Tak ona se přece... Ne. Pane Machu, nemáte mikrofon, ale neskákejte ostatním do řeči, děkuji, to můžu jenom já. Je to o tom, že ta debata se vede přesně o tom, že díky větší produktivitě práce, díky umělé inteligenci a všemu bude prostě potřeba méně hodin trávit v práci a zároveň prostě ty mzdy minimálně v České republice jsou podle nás a ukazuje se to na všech statistikách úplně šílené. To znamená, nedovedeme si představit, že zkrátíme ještě minimální mzdu, ze které už se dneska nedá přežít a bere jí 120 tisíc občanů. Já si myslím, že je relevantní začít debatu o tom a konec konců řada firem už to dneska dělá, že zkracuje pracovní týden zcela dobrovolně, protože ví, že to možná přinese ještě vyšší produktivitu práce, než to, že ty lidi chodí od 8 do 3 do práce. Rozumím. A jsou tam prostě nuceni být. To znamená, pojďme se o tom bavit. Je to jeden z návrhů programu, protože se domníváme, že během těch 5 let přijde doba, kdy to bude prostě relevantní debata a vedou je v řadě států kolem nás a my chceme, aby vedl i Evropský parlament, abychom se povedli o tom, jaké jsou ty cesty. Samozřejmě si uvědomím, že to nejde ve všech oblastech. Já jsem před chvílím, já jsem přemýšlela, že sedíme na půdě hospodářské komory, jak se tady pánové bavili, sedíme. Tak já do toho nechci zacházet, tak to dovedu si představit profese, které tady zastupuje z velké části hospodářská komora, kde to půjde třeba složitěji. Z druhé strany jsou profese, kde už dneska to je. V podstatě to jde velmi přirozeně. A pojďme se bavit o tom, jak to prostě třeba zvýšit, ty číslo. Děkuju pěkně za odpověď. To je konec druhého bloku dnešní předvolební debaty. Ten třetí blok je vlastně o zelené Evropě, protože kromě digitální transformace čeká Evropu ještě jedna náročnější a to je ta zelená. Rok 2023 byl podle vědců z unijní služby Copernicus plný klimatických rekordů, ale ne v dobrém slova smyslu. Na konferenci pořádané OSN dokonce zaznělo, že se svět otepluje rychleji, než kdokoliv předpokládal. Takže otázky tady jsou jako třeba. Dokáže politika doběhnout realitu? Jak se postavit ke Green Dealu? Už jsme tady mnohokrát probírali. A jak je Česko připravené na konec spalovacích motorů? Nejen o tomhle budeme v tom třetím bloku mluvit. Úvodní otázku ale položí prezident asociace Eurochamber Vladimír Dlouhý. Dobrý den. Dlouhý. Pardon. Dobrý den. Děkuji, že jsem byl pozván a protože už nejsem vázan do české politiky, tak řeknu, že vás všechny rád vidím. S každým z vás někdy souhlasím a u každého z vás, když něco říkáte, občas mi stávají vlasy na hlavě hrůzou. A za druhé, nebudu mluvit jenom o Green Dealu, ale o tom, co už jste nakousli, to je ESG. Kde je Evropa dnes? Je to lídr v oblasti klimatické politiky, kde si dala z celosvětového hlediska ty nejagresivnější cíle. S tím souvisí již dlouhodobě pěstovaný, rozvinutý a hluboce zakořeněný sociální model s tvrdými dopady na veřejné finance.
S tím souvisí jako součást ESG podpora práv menšin, která irituje část starší generace, jak jsme viděli, nejenom starší generace. Já se k tomu osobně nebudu vyjadřovat a platí to především o naší části Evropy. A Evropa je dnes, a je tak vnímána zvenčí, charakterizovaná zanedbaným problémem neřízené migrace, zdůrazňuji neřízené. Navíc tyto principy Evropa začíná, a to je důležité pro biznis, vyžadovat i od svých politických a obchodních partnerů corporate sustainability, due diligence a další věci. Navíc to jsou politiky, které mohou za to, co se tady vedlo už hodinu jako červená niť. Jsou to politiky, které svojí podstatou vyjadřují mimořádnou míru regulace, generují obrovskou administrativní zátěž, stále více v reportingu, zvyšují náklady, snižují konkurenceschopnost a tak dále. Evropa tedy neskvétá. Za posledních 14 let Amerika v roce 2008 byla celkového HDP ve srovnatelných paritách výše než Evropa, včetně Velká Británie. Po 14 letech jsme společně s Británií, která mezi tím už není v EU, pouze na 2/3 spojených států. Vnímám tady toto ve svém důsledku jako riziko pro integrační proces jako takový, čili jinými slovy, byť to se možná nepatří, i europoslanci z mého hlediska musí být připraveni na možnost, že Evropská unie se v následujících 10 letech rozpadne. Považuji to za minoritní scénář, nepříliš pravděpodobný, ale jakkoliv se nám to před 10 lety zdálo absurdní, mně už to absurdní nepřipadá. Ale proti tomu stojí obecný rámec, který europoslanci podle mého názoru v této oblasti musí přihlížet. Putinova agrese, a byla to agrese, ukázala, že pro naši zemi není jiná alternativa než členství v Evropské unii a v NATO. Dokonce bych řekl, že to není nutnost kvůli Putinově agrese, ale pořád je to co to bylo v roce 1995, když vláda, jim jsem byl člen, schválila přihlášku do Evropské unie. Pořád je to z mého pohledu volba, nikoliv nutnost. Vím, že současně, když mluvíme o ESG, je tady mladá generace evropských voličů a všichni, co jste tady diskutovali, v některých zemích byste byli považováni za absurdní, konzervativní a nikam nepatřící, protože v západní Evropě je dneska situace úplně jiná. Ne po všechně. Moji členové podnikatelé si stěžují stejně jako vy, zatímco ale významná část elektorátu naprosto patří do jiného světa než vy. Tady si dovolím osobního poznámku do jiného světa, než patřím já, ale co já jsem, mě 71 let. Vím, že svět potřebuje klimatickou politiku, ale je mi velmi protivný populismus některých stran a hnutí, které považuji za nebezpečné. Jsem však přesvědčen, že současná Evropa, evropská politika, tak jak jsme ji dosud viděli, povede do slepé uličky, ze které nedojde-li ke změně. V lepším případě skončíme jako Unie, trvale zaostávající za jinými oblastmi světa. V horším případě, už jsem to řekl, bude zpochybňován evropský integrační proces jako celek. Změna je nutná. A teď závěr, protože už jste nervózní, že mluvím dlouho, mě do řeči neskákejte. Řešení. Když tady byla paní von der Leyen v září, tak s panem premiérem Fialou se oba bili v prsa, jak toto všechno bude vyřešeno tím, že Evropa bude podporovat investice do moderních technologií, do toho, co tady Zdeněk Zajíček správně prosazuje, Česko na rozcestí, digitalizace, umělá inteligence, všechna tato blablabla hesla. Ano, dokonce je to správné, neboť to dělají i jiné oblasti světa, ale za A. Od roku 1990 Evropa nic takového nedokázala. Kdo si pamatuje Lisabonskou strategii z roku 2000, že v roce 2010 Evropa bude nejdynamičtěji se rozvíjející součástí světa? Nepovedlo se. Kdo si pamatuje všechny další tyto strategie? Evropa je přeregulovaná a dokud nesníží tuto regulaci, tak nic takového nebude. Věřím, že v některých sektorech se to povede a tady je to důležité pro vás. To bude proces, který v kombinaci s ESG, protože ono tady bude, pokud v té Evropě budeme, i když snad v jiné podobě, tak tady budou vítězové a poražení. Budou vítězové a poražení z hlediska sektorů ekonomiky a budou vítězové a poražení hlavně z hlediska regionu. A Česká republika díky svému jaksi původnímu endowment v oblasti obnovitelných zdrojů a dalších věcí, industriální tradici, prostě bude mezi těmi poraženými, nebo je nebezpečí, že bude mezi těmito poraženými.
Možná, že budou tady jednou efekty z toho, ale mezi tím ty negativní efekty té přeregulace budou nás ničit. Čili domnívám se, že bych vám chtěl položit otázku, když budete zvoleni, co uděláte proto, aby, když máme zůstat v Evropě a ESG v nějaké podobě tady bude, co uděláte proto, aby to bylo přijatelné pro celou Evropu i pro ty, kteří dneska jsou ohroženi tím, že budou mezi těmi poraženými. Děkuji. Také děkuji pěkně. Jenom chci říct, že bych se nikdy nedovolil vás přerušit. Děkuji. Aleksandr Vondra za koalici Spolu a odpověď na otázku Vladimíra Dlouhého. Prosím. No, já si myslím, v té základní rovině v otázkách Green Dealu, teda to je to téma, tak je nutno obnovit rovnováhu v tom klasickém trojúhelníku udržitelného rozvoje. Jo, přestat šlapat na plyn jenom s nějakou dekarbonizací a s tím letím, ale postupovat, aby to bylo v souladu s nějakou ekonomickou realitou na straně druhé a na straně třetí, aby to nenechávalo lidi prostě úplně vyautovaný, prostě aby to bylo elementárně sociálně únosné. Jo. A myslím si, že tady skutečně jde teď o to získávat většinu, proto jo, ne někde osamoceně vykřikovat a zároveň ale být připravený blokovat. Jo. Já se ještě tady vracím, co teda říkala Klára Dostálová, to, co Andrej Babiš na třech evropských radách schválil. Nebyla žádná jako lirika o životním prostředí. To byly tvrdé závazky k dekarbonizaci v roce 2050. Jo. A jediné Polsko si dokázalo z toho výjimku vyjednat. Andrej Babiš to nedokázal, ač tehdy měl tu možnost, protože tam musel být konsenzus, čili jeden stát mohl být proti a prosadit si svou. Teď už je to všechno většinovým hlasováním, čili musíme v parlamentu si sehnat většinu nebo blokační menšinu v Evropské radě, jinak nedosáhneme vůbec nic. A my jsme dosáhli dvě věci v té minoritní pozici v Evropském parlamentu. Podařilo se nám vlastně udržet ve hře spalovací motory. Klíčová věc pro jak tedy sociální zákazníky tady u nás, tak pro automobilový průmysl, aby prostě tam jako... No, udržet je ve hře tak, aby v jiném Evropském parlamentu jsme tu práci mohli dokončit. Jo, já jsem v tomhle realista. Jo, vy jste tam dva roky křičel, Petře, a pak jste toho složil v tom Evropském parlamentu a odešel. Nic po vás nezůstalo. Po mně zůstalo tohle. Po mně zůstalo druhá věc, že se nám podařilo v instituci, která byla zcela zaměřená proti jaderné energii, a když já jsem tam přišel a říkal jsem, dejme jí tam, jako, tak nesmíš to Sašovi slovo, to je sprostý slovo. Mi tam říkal Bas Eichaut, jako líder frakce Zelených, kde jsou Piráti. Po pěti letech se nám podařilo jádro jakž tak zrovnoprávnit s těmi jinými dekarbonizovanými zdroje elektrické energie. Takže jestli to správně chápu, v tom budete chtít pokračovat? No, musíme udělat revizi Green Dealu. Bez toho se nepohneme. A stanovit prostě a dát si pohov, protože rozumíte, tady tohle jsou vzdálené mety, 50-100 let, jde to vlastně mimo horizont nás, co tady všichni sedíme, a pokud Greeny, tak se soustředí spíš na adaptaci, na přizpůsobení, prostě práce s krajinou, práce s tím, aby jsme byli schopni zadržovat vodu, aby jsme měli udržitelnější půdní hospodářství, míň chemie v tom, tohle všechno. Ale tady Evropská komise nakonec neprotačila nic, protože se soustředila na dekarbonizaci, kde Česko, Slovensko, Polsko a konec konců i Německo na to doplatí, protože díky naší geografické pozici my máme špatné možnosti, pokud je o potenciál větrné energie, solární energie, čili některý na tom vydělá jako Holanděni nebo Španělé, ale my na tom proděláme, čili tady tak tohle musíme změnit. Děkuji. A musíme k tomu hledat většinu. Petr Mach se hlásil o slovo a zároveň bych potřeboval odpověď na otázku Vladimíra Dlouhého. Já to teda spojím stručně, za chvilku bych reagoval, ale začnu tímto. Jak asi víte, já jsem ten populista a extrémista, protože chci zrušit Green Deal a ESG.
tak já si totiž myslím, že ve vší úctě k tomu, co říkal pan prezident Zajíček, jako že by se měl udělat lepší vyhodnocení dopadů na ekonomiku a po 5 letech znova, tak ve vší úctě mně to připadá jenom jako takové šolíchání. Když tady pan Dlouhý představil, připomněl tu lisabonskou strategii dohnat a předehnat, že jo, tak slovy někdejšího ruského premiéra Černomyrdina, chtěli jsme, aby to bylo lepší a dopadlo to jako vždycky. Takže samozřejmě, že to tak muselo dopadnout a pokud teď přijmeme tady tu tezi, že po 5 letech něco přehodnotíme, vyhodnotíme, necháme komisi to znovu popsat, tak tím ničeho nedosáhneme. Pan Vondra tady jako na mě zaútočil, že jsem byl v Europarlamentu 3 roky osamocený, pak jsem odešel a nic po mně nezůstalo. Tak teď je to tak, že ti euroskeptici, kteří jsou v té frakci, kde nyní SPD, tak oni posilují. Tak, a to jsou strany, které jsou společně jako já proti Green Dealu, proti migračnímu paktu. A některé z nich zdvojnásobí svůj počet zástupců a víme, že těch odpůrců proti Green Dealu... Prosím? Vy předjímáte výsledek voleb. No, můžeme uzavřít sázky. Jako, to bych ani nemusel, určitě ale... vyhraje Národní sdružení Marine Le Penové nebo Jordan Bardelli ve Francii. Strana svobodných v Rakousku poprvé vyhraje volby do Evropského parlamentu. Přijímám ty sázky, jako pokud tomu nevěříte. A pan Vondra tady říká, že jsem jako nic nedokázal, ale pak je faktem, že on sice tady se naváží, já bych řekl oprávněně do ANO, že podporoval všechny ten Green Deal, ale co to bylo za vládu, která finálně na jednání rady podpořila ten zákaz spalovacích motorů od roku 35? Vždyť se mohla postavit Fialová vláda proti, ona to neudělala. Takže prostě navážet se do někoho, že podpořil Green Deal, když je sám součástí vlády, kde premiér, předseda jeho strany dělá to stejný a vítal ten zákaz spalovacích motorů, tak já to považuji prostě za šílené. A ten Green Deal je problém toho, že ta evropská ekonomika, když to řeknu obecně, západní, střední Evropa, tak v 50. letech minulého století možná měla tu dynamiku. Pardon, ne. Rostla před, 5%. Před historickým exkurzem bych se vrátil zpátky ke Green Dealu. A teď rosteme nulovým růstem. Pokud se nepletu, vy ve svém programu máte napsáno, že ho chcete zrušit. Ano, zrušit, úplně zrušit. Jo, a to zajímá mě jediná věc. Jako, i když byste měl pravdu jako s růstem, řekněme, pravicovějšího spektra v Evropském parlamentu po volbách, jako, chcete ho zrušit? Ano, zrušit. Jako úplně zrušit? Ano, zrušit. A jako úplně na to budete zrušit. Mít sílu, nebo to je čistá fantazie? No, já tady slyším, jako jak Green Deal je špatný od pana Vondry a od ANO, tak no já se jich vždycky ptám, takže budete spolu s námi hlasovat pro jeho zrušení a oni se pak začínají kroutit. Takže já doufám, že aspoň pokud jde o pana Vondru, že pokud jde o rok 2026 a takzvané přehodnocení toho zákazu spalovacích motorů od roku 35, tak tam, že bude s námi hlasovat, ale to je jenom jedna součást toho Green Dealu. Na nás přeci strašně dopadá ten ten systém obchodování s emisními povolenkami, který je tou teď nejhlavnější příčinou našich problémů a bude dopadat strašně těžce na naši ekonomiku. Pardon, pane Machu, mě vlastně zajímalo, nejenom jako, pro geografické... do jaké míry je jako závazek, že zrušíte Green Deal plácnutím do vody, nebo jestli je to realistická věc? Není, protože vedle té naší frakce, která určitě posílí, tak je to Fides, je to Právo a spravedlnost, je to věřím, jako ANO, když to řeknu, na Českou republiku a je to mnoho dalších stran v těch různých frakcích, opravdu v různých frakcích. A věřím, že to bude i Kateřina Konečná, věřím, že to budou další, asi nevěřím, že to bude pan Kolaja, ale tak máme tolik, šanci to skutečně realisticky zrušit. Petr Mach, a zajímá mě u Kláry Dostalové za hnutí ANO, jestli budete, kdybyste byla europoslankyně v jedné skupině s Petrem Machem hlasovat pro zrušení Green Dealu, ať už to bude znamenat cokoliv. Tak to asi tady všichni přísedící ostatní víme, že to je úplně nesmysl, že samozřejmě celý Green Deal zrušit nejde, ale skutečně lze revidovat ty věci. Je potřeba se na ten Green Deal, ale podívat, to je soubor zhruba 50 nařízeních. Jo? My se tady furt bavíme, zrušíme Green Deal. Je to soubor zhruba 50 nařízeních, některé se týkají vyloženě přírody, udržování vody v krajině, mokřady, já nevím co všechno. Pak jsou tam části, které se týkají průmyslu a části, které se týkají zemědělství, abych to teda opravdu velmi zjednodušila. No a největší problémy jsou u těch průmyslových, že tam bohužel spoustu těch věcí už nabylo v platnost a budu reagovat hned na pana prezidenta Dlouhého, protože samozřejmě tam je problém v tom, že každé to nařízení má nějakou dobu, než vejde vlastně v tu platnost. A já si myslím, že prostě je potřeba všechna ta nařízení znovu vyhodnotit.
z pohledu toho, v jaké se nachází Evropa. Jsme po covidové krizi, energetické krizi, válka na Ukrajině a tak dále. Jsou tam spoustu limitujících věcí, které prostě zasahují do konkurenceschopnosti. To znamená, Evropy. Že ten nový europarlament bude vlastně revizionistický. On bude revidovat vlastně jako jednotlivá nařízení Evropské komise, celý Green Deal a tak dále. Ano, ale jinak se Evropa zničí. Musí. Skutečně. Tam naštěstí u toho zemědělství ta nařízení většinově ještě přijata nejsou. Tam se dají dělat jako spoustu změn, ale tady musíme jít prostě do těch revizních věcí a ty největší škody v podstatě napravovat, aby ty vůbec ty nařízení buď se absolutně revidovala, nebo i ty dílčí zrušila. Ale jakmile někdo řekne zrušit celý Green Deal, to skutečně jako je fantasmagorie. Tam je spoustu věcí, které jsou ku prospěchu přírody. A dovolte mi, ale já tady taky musím reagovat. Jste taky nechali prostor na. Nemusíte nutně reagovat. Musím nutně reagovat, protože to si musíme teda vysvětlit už jednou provždy. Já jsem si dala tu práci a připravila jsem si pěkně závěry z té Evropské rady, která se týká Green Dealu, která následně postupovala do toho Evropského parlamentu. A já jsem musela usmát toho, když pak pan Vondra si tady prezentuje svoje výsledky toho, co tam dojednal někdo úplně jiný. Jádro a 55% průměr v rámci Evropy nikoliv na jednotlivé členské státy. A stačí jenom pro diváky, že přečtu jeden závěr té Evropské rady. Evropská rada uznává, že je třeba zajistit energetickou bezpečnost a respektovat právo členských států, rozhodovat o vlastní skladbě zdrojů energie a zvolit si nejvhodnější technologie. Některé státy uvedly, že součástí vnitrostátní skladby zdrojů energie jaderná. Klimatické neutrality musí být dosaženo způsobem, který zachovává konkurenceschopnost Evropské unie. A jestli já někomu něco vyčítám, tak to určitě není obecný rámec ke Green Dealu, ale ta dílčí nařízení, která prostě se schvalovala, a tady je potřeba Rozumím. Opravdu přiznat za českého předsednictví, proč nevyužili této věty z těchto věcí té obecné proklamace, protože na tom to mohli schodit. Měli přece říct, tohle přece narušuje konkurenceschopnost, tohle to vůbec nevede k vyváženosti energetických zdrojů a vlastnímu energetickému mixu. Takže ten prostor současná vláda Petra Fialy měla, ale nevyužila. Takže ho nevyužila podobně jako vláda Andreje Babiše, když podepisovala ten původní Green Deal. Green Deal jako obecnou proklamaci, já už jsem to tady říkala, prostě my jsme tam prosadili Rozumím. Jádro, prosadili jsme 55% na úrovni EU, nikoliv členského státu a za těchto podmínek to nebylo podepsáno, ale byly to závěry Evropské rady. Tak, prosím, pořád neříkejte, že někdo něco podepsal, že to je nesmysl, to jsou závěry Evropské rady. Na které byl shodou okolností Andrej Babiš. Ano, na které byl Andrej Babiš a už jsem to tady říkala, obecná proklamace ke klimatické neutralitě. Zjevně byste se s některými podmínek. Účastníky této debaty neshodla na definici obecné proklamace, ale to bychom se dostávali někam dál. Kateřina Konečná, jestli se dokážete vrátit k odpovědi na dotaz pana prezidenta Dlouhého, budu rád. Zkusím to, já už jsem o tom mluvila, že ESG i taxonomie jsou pro mě věci, které prostě musí projít brutální revizí, protože jinak ten průmysl úplně zadusí a je to obecně o těch regulacích. Já možná omlouvám se, ale kromě toho, že chci říct ty základní věci, které mě trápí v rámci Green Dealu a průmyslu, protože zemědělci, a omlouvám se, ale zemědělci si to na rozdíl od průmyslu prostě teď uměli vykřičet. To si prostě musíme přiznat. Poslední velký file, který budeme schvalovat za 14 dnů v Evropském parlamentu ve čtvrtek odpoledne, bude obrovský balíček zemědělství, kde v podstatě všechno, co se týkalo Green Dealu, jde jako do kytek. Minimálně prostě proto, že jako počká se na novou komisi a díky bohu za to, jako jak jsem nevěřící, jo, protože průmysl tohle neuměl. A když se bavíme o průmyslu a o jednotlivých směrnicích a nařízeních, pro mě se musí jako první věc zrevidovat CBAM a zrušit nebo respektive minimálně posunout ten náběh toho placení povolenek, to znamená rušení bezplatných povolenek. Podle mě, tak jak je CBAM napsaný, úplně fungovat nemůže. Je tam opět obrovská byrokratická zátěž, do téhle chvíle se s tím nikdo neví rady a může to znamenat, že se v podstatě jako zlikvidujeme konkurenčně. Druhá podstatná věc, kterou bychom měli udělat, jsou samozřejmě emisní povolenky. Já jsem v roce 2017 dávala návrh na to, aby nebyly volně obchodovatelné. Tehdy neprošel, tehdy u té čtvrté revize ETS podle mě začal ten průšvih. Pak už jsme se někteří snažili to vždycky jakoby navrhnout, ale už se nenašla většina v parlamentu. Ale systém obchodování s emisními povolenky musí dostat změn. Pro mě ideálně, kdyby se zrušil. A pojďme se třeba bavit o nějaké uhlíkové dani, ale je podle a ukázal, že je neschopný a že průmyslu neumí pomoct. Další věc, já se omlouvám, že to tady řeknu, já zkrátku OZE považuji za občasné zdroje energie.
to nejsou žádné obnovitelné, jsou občasné zdroje energie. A pokud se k tomu takhle nezačneme stavit, tak se energeticky zničíme. Tady je velký úkol i do členských států. My jsme si prostě třeba o kapacitní mechanismy, tak jako Poláci a Němci, neuměli požádat. Je to obrovský průšvih ministerstva průmyslu a obchodu. A budeme se muset reálně bavit o tom, co s tou energetikou dál. Protože jestli si tady chceme hrát na to, jak nám tady začnou zavírat uhelky, tak já fakt nevím, co energeticky budeme v zimě dělat. Protože občasné zdroje energie jsou fajn, když je hezky, když svítí sluníčko, ale když se podíváme na tu celkovou spotřebu, tak si myslím, že to nevychází ani průmyslu a ani občanům České republiky. Tak, takže paní to Konečná, já, pro mě by to já stačilo. Jsem zcela konkrétní a poprosím ještě... V pořádku, to jsem rád a za mě to je dostačující odpověď, jestli dovolíte. Dobře, tak jestli vám to, já bych takhle mohl... tak dobrá. Ne, já možná ještě zareaguju na tu frakci. To nevím, jestli to nemáte brát, paní Konečná, jako nabídku. Vždycky, ne, vždycky je průšvih, když mě někdo chválí, já si to uvědomuju, ale já jsem jenom chtěla být, na rozdíl od kolegu, jsem nechtěla to hrát ideologicky, chtěla jsem být jako konkrétní a poslední příklad, já si o to dovolím říct, na tu regulaci, a to je vodík. My jako si tady schvalujeme regulaci v rámci vodíku, máme ho různě barevný, vždycky vzpomínám na světlíka, si plácal na hlavu, já jsem z Ostravy, že vodík nemá barvy. Ale kdybychom u toho vodíku dokázali, že nebudeme regulovat, že nebudeme na začátku říkat, musíte to brát z OZE, navíc z nového OZE, které je prostě nereálné a tak dál. Pojďme ty nové, a já jsem přístupná novým technologiím, určitě něco přijde, ale pojďme tomu nechat ten volný průběh, pro Boha, proč se do toho ta Evropa nacpala? Ona si ten vodík zase znovu zabije. A já nechci říkat, jestli jsem jeho favorit, ale dejme těm startupům, těm firmám šanci, aby se s tím nějak vyrovnali. A potom se pojďme bavit o tom, co s tím dál. Tak, ale my jim prostě v Evropském parlamentu nalajnujeme. A je to prostě malér. Takže to jenom jsem chtěla konkrétní příklad. Omlouvám se. Já už nemusím mluvit teď, v pohodě. Já se klidně vzdám. Děkuji. Už vůbec nemusíte mluvit? Já jsem to moc přišvihla, tak já si myslím, že tohle bylo nejdůležitější, co jsem chtěla říct. Dobře. Danuše Nerudová. A prosím odpověď na otázku. Já se omlouvám, ale já už jsem vlastně tu otázku dokonce i zapomněla, protože ta diskuze je tady tak bezbřehá, že už úplně jako zmizelo to, co je otázkou. Mohl byste prosím říct ještě jednou tady to, co je otázkou. Co uděláme s Green Dealem? Byla otázka, v čem jsme se dostali až úplně do... No, jakoby... ta otázka je, jako pan prezident to rozvedl, ale v podstatě, jako co... Byste případně jako europoslankyně? Nebo... Co bychom udělali s Green Dealem? No, protože ano. My jsme se tady dostali už do vzájemných hádek a obvinování. Já jenom chci říct... To není zase tak překvapující předvolební debaty. Ale to je jenom jakoby ukázka našeho postoje, jak se i chováme v rámci Evropské unie, protože toto je poslední výzkum Svazu průmyslu. 81% firm si myslí, že se v Bruselu, v Evropské unii nechováme dost aktivně. Tak jenom k tomu, jak tady probíhá ta diskuze, jak každý všechno zruší a každý všechno změní, pak je zvolen. A 81% firem v České republice má pocit, že pro ně dostatečné věci v tom Bruselu nedělá. A tak to je. Ke konkurenceschopnosti. Ano, Evropa zaostává dlouhodobě. Ve Wall Street Journal vyšla studie, která říká, že pokud by to tak pokračovalo dál, tak v roce 2035 bude rozdíl v životní úrovni mezi USA a Evropou, jako je dneska mezi Evropou a Indií. Tak jenom, abychom si uvědomili, jak naléhavé to je zapracovat na konkurenceschopnosti. K tomu Green Dealu. Já si myslím, že celá řada těch věcí, které v tom Green Dealu jsou a tím nosičem legislativním je Fit for 55, je tam 55 návrhů legislativy, tak ty oblasti, které se týkají krajiny, oblasti, které se týkají regionu, jako je výsadba lesů, 3,5 miliardy sazenic, jako je zadržování vody v krajině, vyčištění 25 tisíc kilometrů toků řek, snižování podílu chemických hnojiv, tak abychom zabránili degradaci půdy, která je mimochodem jedna z nejvyšších v EU, v České republice. Ty všechny opatření jsou potřeba, ale my jsme u toho zapomněli, že ti všichni, kteří přistupují k podobným opatřením, jako jsou Spojené státy, tak oni k tomu taky mají velmi silnou finanční nohu a ta v tom Green Dealu chybí, protože Amerika zavádí tato opatření, ale zároveň masivně investuje do inovací. A toto prostě v Evropské unii není. Když se podíváte na nejvíc konkurenceschopné ekonomiky v Evropě,
je to Dánsko, to je země evropská. Je to Irsko, to nejsou žádné země, které by byly někde v Asii. To jsou nejvíc konkurenceschopné ekonomiky světa. Když se podíváte, co tu jejich konkurenceschopnost způsobuje, tak dámy a pánové, věřte nebo ne, ale je to, že vzali udržitelnost a Green Deal jako výzvu, nikoli v hrozbu. Že se snažili, aby Green Deal pro ně byl zdrojem inovací. A to u nás tady není. To jste slyšeli i z té diskuze, všechno zrušíme, Green Deal je příšerný. Problém České republiky je, že zaostává Evropa v inovacích a Česká republika zaostává brutálně právě proto, že my chceme všechno zrušit a nejsme schopni se té nové realitě přizpůsobit. Jenom pro vaši informaci, inovační skóre, průměr je 100, Dánsko má 131 a Česká republika má 89. A zaostáváme v počtech startupů a ve všem. Jenom ještě, promiňte, k dovětek elektrické energii. Prosím, nebo k OZE, prosím pěkně, my vyprodukujeme 81 terawatthodin a spotřebováváme 60, jo, takže v tuto chvíli máme elektrické energie dostatek a se vším, jak budeme prosazovat energetickou účinnost, tak ten problém s elektrickou energií máme, ale nebude tak zásadní, takže dobudování jaderných elektráren je samozřejmě potřeba, Česká republika bez jaderných elektráren nepřežije. Prostě potřebujeme jaderné elektrárny, taxonomie se musí změnit. Ale jenom abychom tady nežili v tom, kolik nám chybí elektrické energie, nechybí. My v tuto chvíli produkujeme dostatek. Tak. Mám pocit, že tohle poslední poznámkou, kdybychom se do toho pustili, tak tady vznikne další blok o energetice. Nebude nám chybět 28, protože odhad elektrifikace je 19 až 27 terawatt hodin. Takže když to sečtu, tak nám bude chybět daleko méně. Bavíme se o vaší případné činnosti v Evropském parlamentu, ne v parlamentu České republiky. Tak já jenom bych ráda, abychom se tady bavili o konkrétních věcech. Jestli dovolíte, potřebuju dokončit vaše kolečko, aby se pan prezident Dlouhý nemusel dívat do telefonu, aby prostě se zájmem... Marcel Kolaja za Piráty. No já bych chtěl, když tady padl ten průzkum, tak bych se vlastně chtěl jako docela ohradit tady proti tomuhle tomu vnímání, protože existuje nezávislá analýza, která se jmenuje EU Matrix, která hodnotí aktivitu poslanců a tam ve skutečnosti vyšlo, že čeští europoslanci jsou jako velmi aktivní. Jo. Tam vlastně vyšli v prvních 10% nejvlivnějších europoslanců v Evropském parlamentu vůbec. Tak to jsou tři Češi. První byla Dita Charanzová, druhý byl Tomáš Zdechovský a třetí jsem byl já. Takže jako myslím si, že ten průzkum skutečně jako hezkou sebepropagaci v tuhle tu chvíli. Ne, tak já jsem férově řekl jako ostatní jména, které tam jsou, jo. Prostě, ale říkám to kvůli tomu, že skutečně čeští europoslanci jsou velmi aktivní a velmi takže aktivita je vždycky dobrá, někdy víc aktivity. Pane Macho, vydržte. Toto je vnímání podnikatelského sektoru té aktivity. Ale oni třeba nevolají po těch regulacích, co prosazuje pan Kolaja. Tak, zpátky k Marce. Ten počet není přeci to, co bychom chtěli mít. K Marcelu Kolajovi, potřebuju vědět, když se stanete europoslancem po těchto volbách, tak jakým způsobem se budete snažit naložit s Green Dealem, abych tu otázku opravdu vyostřil. Myslím, že byla dost změněna oproti tomu, jak byla ta původně, ale klidně na ně odpovím. Jenom jsem chtěl říct, že jako zajímavé, že mezi těmi nejvlivnějšími není třeba europoslanec Polčák za Starosty. No, co se týká Green Dealu jako takovýho, tak... Skutečně, když se podíváte na ty části světa, které rostou dneska nejvíc teda Spojené státy ekonomicky, tak si zjistíte, že tam probíhá ta ekonomická transformace. Ta ekonomická transformace je naprosto nevyhnutelná. Je potřeba investovat do moderních technologií, to žene ten ekonomický růst. Teďka je samozřejmě otázka, jestli jako Evropa to děláme správně. A já si myslím, že část toho, čemu my tady říkáme Green Deal, která nastavuje různé cíle a emisní limity, tak to je ta část, která je správná. A pak je tam část, která tam chybí. A ta část, která tam je chybí, podpoření těch investic. Proto jsme i my, jako Piráti, přišli s tříbodovým návrhem, jakým způsobem opravit Green Deal v tomto smyslu, že bychom doplnili právě tu investiční část. Po vzoru Spojených států, jeden z těch důležitých kroků, po vzoru Spojených států chceme zavádět, a to možná vás jako hospodářskou komoru bude zajímat, daňové úlevy. Daňové úlevy firmám, které inovují, tím ve Spojených státech dostali do té ekonomiky asi 15 miliard
dolarů. Když to vezmu prostě přes palec, tak si myslím, že bychom v Evropě tímhle mohli 15 miliard euro do té ekonomiky dostat. Současně si myslím, že, nebo na to máme jako data, že ta jako dotační politika jako často selhává. Prostě ty dotace jsou neefektivní často, končí, řekněme, jako ve firmách, kde končit nemají, kde ty inovace jako nedělají, a tím pádem vlastně oslabujeme ten celý náš plán, ten Green Deal, který má sloužit právě ke zvýšení konkurenceschopnosti Evropy skrz tu ekonomickou transformaci. Takže my chceme třeba i vzít nějaké peníze z toho modernizačního fondu, asi 10 miliard euro jsme navrhli, které teďka se právě přerozdělují skrz ty dotace, protože tam dofutrujeme ty peníze skrz ty investice a tyhle ty peníze prostě použili jiným způsobem tak, aby to bylo efektivnější. Když tak já tady mám dva výtisky, tak vám potom každému můžu jeden dát. To můžete rozdistribuovat, děkuju pěkně. Potřeboval bych jako zpětnou vazbu. Tak dobře, velmi rychle. No, zaprvé asi nějak to řekl Saša, ale Kateřina i pan kolega Kola teď aspoň naznačili ty cesty, které mít. Hele, Green Deal tady v nějaké podobě bude. Jako to, že nějaký odborář křičí na Malostranský náměstí, že ho má zrušit a přitom za celkem velmi slušný peníze jezdí do Bruselu už 20 let na Evropský hospodářský a sociální výbor a slova tam neřekne, taky protože neumí jazyk. Tak to, co si tady můžeme křičet, jo? Ale on prostě ten Green Deal tady bude. Musíme ho změnit. A musíme ho zásadním způsobem změnit a nejde jen o Green Deal a jde o ESG. A já teď nebudu hodnotit, mě to nepřísluší, já tady nemám říkat svoji politickou preferenci. A druhá věc, přeci jenom ale trošku tu politiku do toho zajmíchá, já jsem samozřejmě nějak konzervativně orientovaný volič, já se jenom bojím rozdílu mezi hezkými slovy některých z vás tady a chování se špičkových představitelů vašich stran, u nichž mám podezření, že chtějí Chexit. A už jsem řekl, že to považuji za nemožné. A jestli se, a to Petr řekl docela hezky, někteří kroutí, když se přitlačí z vašeho pohledu, tak ten Tomio Okamura se zatraceně kroutí, když bych na něj přitlačil, jestli teda chci z té Evropské unie odejít nebo neodejít. Čili tady my si musíme jasně říkat ano, nemáme jinou možnost daný okamžiku navíc, je to pro nás dlouhodobě výhodné, ale musíme Evropskou unii změnit zevnitř, protože jestli ji nezměníme, tak už tam nebudeme za těch 10 let vše. Ještě by mě zajímalo. Krásné, já bych už budu mlčet, protože mi to nepřísluší. Strašně to souvisí s posledním blokem a to je s jednotným vnitřním trhem. Budete volit Kateřinu Konečnou? Já jsem řekl, že své preference tady nebudu říkat, u Kateřiny už dlouho vím, že je škoda, že je tam, že je, kde je, no, ale je to její volba. No. Děkuji pěkně. Vladimír Dlouhý. Teď bych vás poprosil, abyste neplánujete, paní Konečná, změnu stranické orientace? Mikrofon. Já na tom ještě chvíli budu pracovat a s panem kolegou Dlouhým se dohodneme. On je to vždycky o lidech totiž. Nebo nechcete k nám. Nechcete k nám. Já jsem zase trošku levičák na rozdíl od vás. Takže. No ne, já jsem tady kýval hlavou, když jste před chvíli říkala, že musíme nechat na volném trhu ty nové technologie ne regulovat hned od počátku, ještě než se zrodí. Takže já si vzpomínám, že... Evidentně je dobře, že to podle ABCD vyšlo k jednomu stolečku. Jo. Takže mám právo ještě něco v rámci ABCD říct. No ne, tak už k tomu Chexitu, já bych řekl, že... Ne, pardon, pane Machu. Ukončeme tenhle ten blok a poprosil bych teď jenom mikrofony do ruky. Potřebuju tři vám položit otázky, odpovědi ano, ne. Jednoslovné odpovědi. Ano, ano. Klára Dostálová. Má českou korunu nahradit euro? Ne. Marcel Kolaja? Ano. Kateřina ne. Konečná? Petr Mach? Ne. Danuše Nerudová? Ano. Alexandr Vondra? Teď ne. A klidně si nechte mikrofon. Ne, já nemám k tomu žádný ideologický přístup, ale neplníme podmínky a nebylo by to pro nás nyní výhodné. Koupil byste si elektroauto? Já nemám nic proti elektromobilům, ale jezdím do Štrasburku, takže tam bych nedojel, to bych musel 4x dobíjet. Takže Odpovědě ne. Ne, protože cestuju dlouhý tras. Rozumím. Danuše Nerudová? No, až bude mít stejný dojezdový vzdálenosti jako spalovací motory, tak ano. Petr Mach?
je drahé a nedojede, takže ne? Paní Konečná. Ne. Marcel Kolář. No, já musím říct, že nevím, protože když si vybírám auto, tak mě to trvá vždycky několik let, než si ho jako vyberu a to současný ještě jako má životnost, jo, takže já jsem to jako neskoumal, jaký si chci teďka koupit, jo. Ale nemám k tomu odpor, jako úplně klidně bych si ho koupil, ano, jo, jako tak, děkuji. Problém. A Kateřina Dostálová, teda Kateřina. Pardon, Klára. Děkuju. Ne, leda plug-in hybrid. Vy jste nad tím přemýšlela. To je výhoda té poslední odpovědi. Ne, a teď ještě si nechte mikrofon. Potřebuje Evropa více legálních přistěhovalců? Legálních, ano, pokud si je vybere Česká republika, náš průmysl, aby se o ty lidi byla schopna postarat. Ptal jsem se na Evropu, ale no to je chápu. Jedno, to je jasně. Marcel Kolaja? Jako mě mrzí, že se směšuje prostě jako azylová politika a ekonomická migrace, jo, ale myslím, že všichni jako z hospodářské komory jako potvrdějí, že jako chtějí prostě víc pracovníků ze zahraničí. Takže ano. Jako z ekonomického hlediska, jako ano, určitě. Kateřina Konečná. Potřebuje Evropa více legálních přistěhovalců? Já se přiznám, že na tuhle otázku jako neumím tuhle chvíli správně odpovědět. Vím, že hospodářská komora to chce, z druhé strany nechce, aby to snižovalo pracovní podmínky a platy evropských občanů. Takže pokud se to vyrovná, ale při té digitalizaci, při umělé inteligenci si myslím, že tolik pracovních sil potřeba nebude a pak se troufnu říct, že by to bylo to ne. Spíš. Petr Mach. Jako tu a tam asi nějaký zaměstnavatel potřebuje pracovníky, když nemůže najít českého, ale pozor, protože celá ta migrační vlna, ty miliony, bylo ospravedlňováno tím, že to pomůže Evropě jako pracovní síla. Oni nepracují, z většiny nepracují, takže ne. Ta otázka zněla, potřebuje Evropa více legálních přistěhovalců? Možná někdo tu a tam potřebuje v nějaké zemi nějaká firma, ale v principu ne. Dobře, Danuše Nerudová. Ano, těch legálních ano, protože to je jediné řešení současného stavu trhu práce a především v České republice. A Alexandr Vondra, poslední odpověď? Legálních a z nerizikových zemí ano, nelegálních a z rizikových zemí ne. Tak, děkuji za vaše krátké i delší odpovědi. A pojďme k poslednímu bloku. Poslední blok této předvolební debaty jsme nazvali Konkurenceschopné Česko. Jak uvádí zpráva samotné hospodářské komory, ze které teď cituji. Předpovědi hospodářského růstu a konkurenceschopnosti Evropské unie zůstávají nízké ve srovnání s ostatními velkými světovými ekonomikami. To je z našeho pohledu neudržitelný trend, říká hospodářská komora, který je třeba rychle zvrátit. Proto od prvního dne mandátu musí politici Evropské unie upustit od pomoci firmám pouze přežívat a zaměřit se naopak na podporu rozvoje podnikání. Marcel Kolaja, a tohle je citace z vašeho programu, protože Piráti slibují, prosekáme byrokracii, aby už nedusila malé podniky. Zajímalo by mě, jestli se vám jako neotupily nástroje. Nemyslím si, že se nám otupily nástroje. Tak já jsem jako založením demokrat, hledáte vždycky v tom Evropském parlamentu nějaký kompromis na základě výsledku voleb. A Pirátská strana vždycky stála za malými a středními podniky a promítá se to i do naší politiky. Já jsem pracoval například na legislativě, která se jmenuje Akt o digitálních trzích, která úplně přesně má za cíl, aby malé a střední podniky dokázaly na digitálních trzích konkurovat, což v některých digitálních trzích, dokonce mnoha bych řekl, je velký problém, protože tam zneužívá své dominantní postavení na trhu, zneužívají digitální giganti, jako je Google, Facebook, Amazon, Apple, Microsoft a Biden, abych vyjmenoval úplně všechny, které spadají do té legislativy. Takže myslím, že nástroje se nám neutupily, dokonce jsme udělali nějaký jako krok dopředu, ale té práce je samozřejmě strašně moc ještě. Mm-hmm. Děkuju. Petr Mach za SPD a Trikoloru. Ve vašem programu jsem, pane Machu, našel bod zrušení evropských dotací na škodlivé nesmysly, což bych potřeboval rozvést. Tak nás ty škodlivé nesmysly dohromady stojí ročně a když budeme mít víc času, tak to rozeberu asi tak 300 miliard korun. Ten Green Deal v tom znamená podstatně dominantní část. Takže, a můžeme vyjmenovat, teda, rozumím, že Green Deal, protože ho chcete zrušit, považujete za škodlivý nesmysl, vedle toho? No dneska máme, všimněte si, že to, co tady říkají někteří kolegové diskutující, že jako budeme tu regulaci dělat teda teď už lépe, jo? Že jsme schválili jako pan Kolaja nějaký Green Deal a teď máme návrhy, jak to dělat lépe. To je taková perestrojka, jo? To je taková perestrojka, že
musíme zachovat socialismus, ale budeme to dělat lépe. Tak tady musíme zachovat ten kult Green Dealu, kult nenávisti k CO2 a jenom to jako, že budeme dělat lépe. No to nemůže vést k té konkurenceschopnosti. Takže proto já jsem ten populista, extremista, že říkáme, že ho chceme zrušit, protože je to strašně drahé a protože on stojí za tím, jo, že naše ekonomiky narostou. A já vám jenom připomenu, co jsem vám citoval. Zrušení evropských dotací. Ano, a ty dotace, já vám to řeknu, tak já vám to řeknu. Jo. Tady se mnoha lidem a firmám strašně zdražuje energie. Někteří lidé mají potíže vůbec si zatopit, firmy ztrácí konkurenceschopnost oproti zemím mimo Evropskou unii. Takže to je jedna věc, co se děje. A na druhé straně jako dotujeme třeba nákupy elektroaut, jo? Takže firmy, co si to pořizují, tak ne, zase ale dostanou 300 tisíc k tomu nějakou dotaci. Když dostanou tu dotaci, no tak jezdí vesele na elektřinu, takže se zvyšuje spotřeba elektřiny. No a jak se zvyšuje spotřeba elektřiny, tak cena dál roste. Ta naše cena elektřiny je vysoká z mnoha důvodů. Jsou to ty příspěvky na ty takzvané obnovitelné nebo spíš občasné zdroje elektřiny, energie. Jsou to emisní povolenky. Přijal jste terminologii Kateřiny Konečné. Jo, mě to přijde docela dobrý. Jsou to emisní povolenky. Jsou to emisní povolenky a je to tady ta umělé zvyšovaná poptávka po elektřině právě tím forzírováním elektroaut na úkor aut na spalovací motory, které mají být postupně do toho roku 35 úplně vytlačeny. Takže ty dotace, když chceme dotacemi něco léčit, my tím způsobujeme další problémy. Já to rozumím. A když se podívám potom na statistiku a vidím, že Česko patří dlouhodobě ke špičce v Evropské unii v čerpání dotací, tak to je špatně nebo dobře? No tak ty dotace, jak jsem uvedl na tomto příkladu, škodí. Já mám mnoho dalších případů, kdy dotace škodí, poškozují trh. Jako pokud někdo má hotel a dostane dotaci a druhý má hotel nedostane. Někdo má velkou tiskárnu, tiskne nějaký knihy, dostane dotaci, druhý ji nedostane. To jsou evropské peníze, které prostě ničí trh. Místo, aby uspěl ten, kdo je nejefektivnější, kdo to dokáže s nejnižšími náklady. A rozumím tomu správně, že vy kandidujete do Evropského parlamentu s úmyslem. Nás Evropská vlastně unie stojí více, než kolik k nám jde na dotacích. To je prostě fakt. To je fakt. Jo? A já bych o tom mohl mluvit dlouho. No, vy nám vyšíte budíky. Boha pustá lež. Víte, kolik jsme dostali z Evropské unie za dobu členství? Za dobu členství, čistá pozice. No a víte, kolik jsme zaplatili? Víte to číslo, kolik? Já říkám čistá pozice, víte, co je to čistá pozice? Tak já vám řeknu loňský rok. Řekněte, kolik jsme dostali za celou dobu členství. No v těch předchozích letech to bylo ještě méně, takže se můžeme věnovat. Ne, já vám to... Jako já vám to řeknu. Tak já počkám, až paní Danuše Nerudová křičí, jo, jestli, a pak odpovím. Protože tady Boha pustě lžete. Ne, já nelžu. To, co vy říkáte, tak nezahrnuje třeba to, že čeští občané platí asi 20 miliard eur v cenách dovozového zboží, kam se samozřejmě promítnou cla. Takže EU vybírá cla, ty jdou do rozpočtu EU, ale my je máme v těch cenách zboží. A vy je nezapočítáte jako proč třeba čistá ty cla. Čistá pozice. Proč tam nezapočítáte cla? Tak Brusel dostává ty cla, my je platíme v cenách se, a vy je nezapočtete. Pane Machu i paní Nerudová, obracím se na vás. Evidentně se v tomhle s tom neschodnete. A nevím úplně přesně, jestli tady máme nějakého arbitra, který by rozsoudil prostě naši... Ať tam někdo řekne, proč do té čisté pozice nezapočtou ta cla, která platíme v cenách zboží z dovozu. Skoro bych řekl, že to byste měli zodpovědět vy, ne někdo jiný, ale... No paní Danuše, vidíš, která je tam nezapočítala, tak to musí říct, proč je nezapočítala. Promiňte, já vycházím z oficiálních statistik. A proč je tam oficiální statistiky nezapočítala? Tak, jestli dovolíte, Klára Dostálová, vy jste bývalá ministryně pro místní rozvoj, to znamená šéfka rezortu, přes který plynou minimálně, co se administrativy týče, dotace z Evropské unie, tak by mě zajímalo, jak se díváte na tuhle debatu? Tak. A jestli budete stát ve stejném šiku například s Petrem Machem, když se bude snažit tento mechanismus zrušit? No, to bychom museli teda na úrovni celé Evropy jako se o tomto pobavit, ale my se samozřejmě musíme podívat na dotace z pohledu efektivity. To je jako velká pravda. Česká republika samozřejmě ještě není čistým plátcem, to znamená opravdu ten... Pane Machu... Česká republika ještě není čistým plátcem, to znamená, že opravdu máme příspěvky jak z kohezní politiky, tak samozřejmě nově teď z RRF, z Národního plánu obnovy, modernizační fond a tak dále. Těch zdrojů pro Českou republiku je fakt jako velké množství. My se tady bavíme, když to sečtu, o zhruba 1,1 bilionu korun.
ale z logiky věci bychom se měli podívat na tu efektivitu samozřejmě čerpání těch věcí, protože... No a to se dá posunout ještě potom, aby se nezalátávaly díry státního rozpočtu. Mělo by to být skutečně do těch inovací a tady já souhlasím se všemi předřečníky, co řekli. Inovace, nové technologie a provázat... Ale ta otázka přece stojí tak, jestli vlastně ten balík peněz, který je v rámci dotací směrován do České republiky, jestli pomáhá konkurenceschopnosti českých firem. A no, vůbec Česka. Tak, vy jste narazil na jeden z velkých problémů, které podle mě budeme muset řešit s tou politikou 27 až 33, kde to prostě bude velké téma, protože já jsem nikdy moc nesouhlasila s tím, že máme takovou roztříštěnost operačních programů, protože my máme každý operační program třeba pro podnikatele na průmyslu, pro rozvoj obcí na MMR, prostě pro školství a tak dále. Ale oni, ty rezortní ministři se k tomu, a to střílím i do vlastních řad, jo? Jenom aby to tady nebylo jako bráno, že někoho kritizuju, tak se k tomu chovají jako ke svým penězům, nikoliv jako k penězům České republiky. A podle mě do budoucna je cesta toho, aby jsme měli jeden operační program na tvrdé investice a jeden na měkké, to znamená na lidské zdroje. A ty operáky by měly být spravovány pravděpodobně pod úřadem vlády, nejlépe padni komu padni, protože česká ekonomika si musí říkat, co je potřeba a na to nalévat peníze. Ale dneska, když chcete někomu z jiného operačního programu, kde se nečerpá, vzít ty peníze, no tak jste třídní nepřítel a samozřejmě pak záleží i na politické síle ve vládě a tak dále. Já vím, že jste říkala, že střílíte ano, i do vlastních řad, na druhou stranu hnutí ANO bylo 8 let u vlády, takže jako mělo určitý prostor tohleto. My jsme samozřejmě snižovali počet operačních programů, ale nedotáhli jsme to, říkám to úplně otevřeně, na ty dva operační programy. Myslím si, že tohle by byla do budoucna cesta, protože těch peněz bude méně v kontextu toho, že se taky můžeme bavit o rozšiřování Evropské unie a také se z České republiky může stát čistý plátce. To si prostě řekněme na rovinu. Tak a pak tady mám ještě jednu speciální věc, protože mezi Evropským parlamentem a Radou Evropy došlo k neformální dohodě o obalech a obalových odpadech. Mimo jiné to znamená, že bude potřeba snížit do roku 2040 množství obalů o 15%. Ovšem, a v tom se možná skrývá ten zakopaný pes, ne všechny státy budou muset snižovat o stejný díl. Dá se to demonstrovat na příkladu Německa a řekněme Bulharska. Německo má 3x více obalů než Bulharsko. Německo proto musí snížit produkci obalového odpadu o 9%, zatímco Bulharsko ho musí snížit o 15%. Zajímalo by mě, jestli je to v pořádku. Alexander Vondra. Nedostali asi prostor. Jako my jsme možná k těm dotacím taky rádi něco řekli. Jako jo, a to... kde je napsáno, že všichni odpovídáte na stejné otázky? No tak některý si vzali slovo, aniž byste se jich ptal. Teda. Jako třeba paní Nerudová. Jako třeba paní, ne paní Nerudová, paní Dostálová. Ta si nevzala slovo, já jsem ji oslovil. Jo, ale bylo to o tomhle, o těch dotacích. Jo. Tohle jako dílčí otázka, no samozřejmě tak jako prostě dávají se do, musí se zohledňovat nějaká výchozí situace těch jednotlivých členských států, pokud je tam nějaký obecný, jako, ale zároveň o tvrdá data opřený celkový závazek, no tak logicky jednotlivé členské země, pokud ty výchozí situace jsou rozdílné, tak nebudou mít stejný závazek, to je, když přišla komise třeba s tím návrhem, jak snižovat pesticidy, což nakonec padlo teď pod stůl, k tomu se bude vracet až v tom příštím období, tak tady jsme třeba samozřejmě bojovali za to, protože naše, jo, zatímco Holanděni a Belgičani tyto mohutně navyšovali předcházejících 5-6 let, my vůbec ne, no tak by bylo pak úplně nefér, kdyby se museli snižovat jako, stejně jako oni. A jo, to prostě, protože tak, my se na to doplatili. A tady já neznám to konkrétní číslo pro Českou republiku, ale jako předpokládám, že tohle je právě součástí toho vyjednávání, že nesmí projít, jo, žádná legislativa, která by pak, když tam jsou tyhle ty diference, ten jednotlivý členský stát zvýhodňovala. To si myslím, že je přeci jasný. Ne? Já nevím. No když se ptáte, tak byste měl vědět. To jako, já se ptám na otázky, kde o tom něco vím, ale dobrý. Hezké šťouchnutí na druhou stranu, myslím, že stejně jako já dobře víte, že ta směrnice je připravena a je přesně tak, jak jsem ji popsal a bude se takhle týkat České republiky, tak je myslím fair dotaz na budoucího případného poslance, co s tím bude dělat. Já na ní férově odpovídám, ale tady bych řekl dominantně ta role skutečně za exekutivou, protože tohle se vyjednává v radě, jo. My tady potřebujeme, protože tam už v Evropském parlamentu musíte mít tu většinu, jo,
tam, jako rozumíte, tam jeden zájem jednoho členského státu nenajde slyšení, pokud si nenajdete ty spojence. Čili tohle je přesně pro Evropskou radu, kde je ta blokační minorita a stejně si musíte najít skupinu států. Ale my můžeme být proti. No to můžeme mít, ale jako jedna věc je, že demonstrativně jako řeknete nesouhlasím, to já dělám velmi často v Evropském parlamentu, ale nepřinese to žádný výsledek. Ale pokud chcete skutečně něco změnit, nebo i zrušit, anebo nepřijmout, tak si proto musíte najít většinu, anebo můžete samozřejmě z Evropské unie vystoupit, což jste teď nedávno jako navrhoval v parlamentních listech, ale to já teda skutečně nechci. To já skutečně nechci, nebo protože bychom radě, na to šeredně doplatili. Nebo můžete v radě, což jste neudělali, hlasovat proti zákazu aut na spalovací motory. Takže vy nám tady tvrdíte, že u obalů ano. Já jsem proti tomu zákazu hlasoval v Evropském parlamentu, ale neměl jsem předseda strany, ten to vítal, ten poslal. Pane Machu, nebyla blokační menšina proto. Pane Machu, nevyjednal. Děkuji pěkně. Vracím se jenom na Kateřinu Konečnou s tím obalovým tématem. Je to něco, s čím může případný nový europoslanec ještě něco udělat? Tak zaprvé, já jsem se vlastně hrozně těšila na tuhle debatu, že se konečně jako zbavíme těch hádek, které vedeme v té televizi, kde máme každý tu minutu a teď přesvědčujeme to publikum. Myslím, že jsem se opravdu těšila, byla jsem vděčná za to pozvání. Trošku mě mrzí, kam se to zvrhává a nechci v tom pokračovat. Nemůže. Já si myslím, že v tuhle chvíli nikoliv, netuším, kdy je tam revize, nedělala jsem na té směrnici. Z druhé strany může to být zahrnuto v nějakém balíčku, který přinese nový komisař za to zodpovědný, když bude dostatečný počet hráčů a europoslanců, ale i členských států, které se proti tomu vymezí, tak může dojít k tomu, že někdo řekne, hele, tohle je fakt blbě. Já ani se přiznám, nevím, jaká je tam účinnost. Fakt jsem na tom nepracovala, ale je to přesně o tom, že tam si myslím, že pokud k tomu došlo, a teď se možná úplně hloupě zeptám, jestli to vyjednávalo MPO, protože mi spíš přijde, že MŽP, tak tam to chápu. Asi i, že prostě bohužel došlo k tomu, že nám MŽP jako... Tam je to o tom členském státu, aby si vyjednal vlastně v rámci rady to, jak to bude. Za mě já nemám problém to určitě narovnat minimálně, ale z druhé strany, teď protože to neznám ty střeva, tak nevím jak. Rozumím. A můžu se taky na jednu věc zeptat jenom, když tady je ta konkurenceschopnost. Můžu. Můžete. Já se moc omlouvám, ale proč se Hospodářská komora ještě nepřidala k Antwerpské deklaraci? Nebo zatím jsem to tam jako nenašla. To jo, svaz průmyslu, ano, ale ne, nemusíte hájit, jako, to je v pohodě. Já myslím, že to funguje. Je to funguje, jo. Hospodářská komora má zasedání svých orgánů v nějakém pravidelném termínu, takže budeme projednávat. Super, protože právě když se bavíme o té konkurenceschopnosti, tak to je podle mě ten základ a čím víc nás tam v tom, vás tam v tom bude, tím silnější prostě ten mandát bude, aby chtěla, aby za Českou republiku to bylo co nejsilnější, protože podle mě je to cesta do budoucna a budu moc ráda, když to takhle. Vedle vás sedící Petr Mach vrtí hlavou, to znamená, že nesouhlasí. Jo, já jsem si pročet tu Antwerpskou dohodu a prostě nenašel jsem tam ani náznak něčeho, co by mohlo vést větší konkurenceschopnosti, jenom proklamaci toho, že teda ztrácíme konkurenceschopnost, že by se s tím něco mělo dělat, že by Evropská komise měla mít komisaře pro konkurenceschopnost a tak dále, ale zároveň se tam stanoví, že jako na toho boha, na tu nenávist k CO2, na toho se nesahá, jo, takže na Green Deal se nesahá, takže tam reálně se stane, ty firmy tam jenom říkají, my chceme komisaře, u kterého bychom mohli jako lépe lobovat možná, nespochybněme Green Deal a chceme jenom více dotací, aby se nám to nějak vykompenzovalo. Danuše... Letím, omlouvám se, vyhoďte mě, už mě nikdy sem nezvěte, už sem nepatřím. Petře, to je o tom, že buď z té Evropské unie vystoupíte a vy de facto říkáte, že z ní chcete vystoupit a řekněte to teda už sakra. A nebo musíte respektovat určité rozložení sil. A když ho nerespektujete, tak tam nebuďte. A když tam říkáte, že máme být a kandidujete do Evropského parlamentu, tak nějaké rozložení sil respektujte. Mně je to všechno stejně protivný jako vám.
ale Putin mě jasně řekl, že prostě v té Evropské unii musím zůstat, tečka. Ano, a mě jenom děsí, když my tady máme reálnou šanci získat většinu proti Green Dealu. Máme reálnou šanci. Měla jste spoustu prostoru, paní Nerudová, a dostanete ho hned. Většinu proti Green Dealu, tak mě je jenom vždycky líto, když lidé, kteří říkají třeba potichu nebo soukromně, ano, škodí nám, to je to špatný. Potom, když dojde na lámání chleba, tak řeknou, ne, to je moc, přeci to nebudeme rušit. Takže když máme konečně tu reálnou šanci najít většinu v Europarlamentu po příštích volbách proti tomu Green Dealu, tak jako proč mě to zpochybňujete? Tak pardon, Danuše. To není pravda. Já musím říct, že tohle je prostě klasická ukázka těch kulturních válek, které prostě způsobují, že jsme tady jak ve skanzenu a místo toho, abychom se zabývali jako ekonomickou transformací České republiky, tak to vedeme úplně zbytečný kulturní války. Pokrok nezastavíš, tak to je tečka prostě. K té antwerpské, k tomu industrial dealu, který vznikl, to vůbec není pravda. Tam jsou naprosto jasně a pregnantně definované požadavky evropského průmyslu, které jsou nesmírně důležitý, jako surovinová bezpečnost, zajištění dostatečných surovin je naprosto klíčová pro konkurenceschopnost Evropské unie a pro bezpečnost. Evropská unie musí začít hrát roli v Africe a v Latinské Americe a začít se snažit, abychom měli dostatečnou zásobu strategických surovin. Teď nám ujíždí vlak. My potřebujeme, aby Evropa nastoupila do čipového průmyslu, kde ty čipy budeme brát. Byl jste na letišti, viděl jste tam, kolik tam stojí škodovek. Jako my musíme vytvořit takové podmínky v Evropě, aby sem chtěli ty tajvanské firmy přijít. Máme tady rok a půl, aby jsme takový prostředí vytvořili. Co ty tajvanské firmy potřebují a vyžadují? Dostatek elektrické energie, stabilní zdroje. Potřebují na trhu, ano, potřebují na trhu pracovníky, který my tady nemáme. My na trhu nemáme absolventy technických oborů. Proto sem třeba nešly firmy a šly do Německa. A Česká republika má šanci se zapojit do toho dodavatelského řetězce. Tak tu neveďme kulturní války a začněme něco dělat. A ještě jedna věc, která tady v té konkurenceschopnosti vůbec nezazněla. A z mých rozhovorů se zástupci velkých evropských firm je to jasná message pro kohokoliv, kdo rozhoduje v Evropském parlamentu nebo tvoří politiky, je předvídatelnost. Vy sami víte, jak ta nepředvídatelnost v covidu, kolik nás stála nerůstu na HDP, to, že ráno se něco řeklo a večer už to bylo jinak a firmy se nestačily přizpůsobovat. To stejné je v evropském právu, to, co vzniká na půdě Evropské unie. Prostě ty firmy chtějí větší předvídatelnost, že když se v roce 2018-19 řekne, bude zelená transformace, budeme k tomu směřovat. Takže teď nepřijde někdo, kdo bude říkat, zrušíme Green Deal, protože oni v těch svých biznisech se na to už nastavili. Automobilový průmysl ví, že prostě přijde nějaká transformace, že přijdou nějaký nový technologie. A jejich reakce, paní Nerudová, aby zvýšili... Skoro bych řekl, že tohle je prostě součást předvolebního boje. Ano, aby zvýšili konkurenceschopnost je, že třeba chtějí hledat aliance, že se chtějí chovat stejně, jak se zachoval Airbus při souboji s Boeingem. Takže vytvořme jim to předvídatelné prostředí. Nehrajme tady žádné kulturní války. Všichni víme, že Green Deal se nezruší. Prostě nezruší. Běžte to vysvětlit těm lidem v Pardubickém kraji, který nemají Machu, vodu. Pane Machu, že se zruší mikrofon Green Deal. Prosím položte, nemusíte na všechno odpovídat. Děkuju pěkně. Marcel Kolaja za Piráty. Uvažuju, jak tu otázku teď jako z toho všeho vlastně jako položit, ale asi je nejsmysluplně, cože? Obali jsme, si myslím, jako na zkušenosti dvou europoslanců vyřešili tu pozici, ale zajímá mě, jako představte si, že se stanete opět europoslancem a jako co bude nějaký jako nejsmysluplnější krok k tomu, aby se vůbec i Česko, ale Evropa stala konkurenceschopnější. Jo. No já si ve skutečnosti myslím, že vlastně ten předchozí blok a tenhle blok jsou jako úplně stejný bloky, protože jako to si přiznejme. Tenhle ten vás trošku víc rozvášnil. Kolegyně a kolegy. Protože si jako přiznejme zcela na rovinu, že bez ekonomické transformace, to znamená bez Green Dealu, což je ten strategický plán, jak projít tou ekonomickou transformací, prostě Evropa schudne a nebude konkurenceschopná. To znamená, že ten náš plán
je ten opravit ten Green Deal. A znovu říkám, klimatické cíle jsou naprosto v pořádku. Co chybí, jsou peníze a ty peníze chceme tam dostat skrz investice. Ty investice pomůžou firmám, chceme firmám dávat daňové úlevy a chceme prostě víc používat investice, méně používat dotace. Takhle krátce jste to dokázal říct? Já musím říct, že mě přišla jako ta debata už trošku taková jako vyhrocená, tak jsem se to snažil říct jako klidně. A není to čirou náhodou po veškeré zkušenosti vás, stávajících europoslanců, před obraz toho, jako co se vlastně bude dít v Evropském parlamentu, pokud třeba vyjde předpoklad Petra Macha, že se celý europarlament posune o něco více doprava, že ty debaty budou daleko vyhrocenější, že možná bude komplikovanější, tak jako to mluvil Alexander Vondra, hledat ty většiny a vlastně něco prosazovat? To se samozřejmě může stát, jak jsem říkal, já jsem demokrat od základu prostě, já, ať už ty volby dopadnou jakkoliv, pokud budu zvolen europoslancem, tak do toho jdu s tím, že na tom podkladu, který v tom Evropském parlamentu bude, budu hledat co nejlepší politický kompromis a ten politický kompromis prostě chci hledat s těma politickýma uskupeníma, který jsou schopni se shodnout na nějaké jako racionální politice, která se někde pohybuje prostě kolem toho středu. Pokud prostě jako posílí na jednu stranu nebo na druhou stranu ten parlament, budeme to muset respektovat a budeme muset se podle toho zařídit. Prostě jako určitě nebudu, tak jako třeba Alexander Vondra to dělá už vlastně teďka, spolupracovat s krajní pravicí, protože to si myslím, že jako není zrovna správná cesta. Nechci spolupracovat prostě jako s populistama a extremistama, ale prostě s tím, co tam bude v tom Evropském parlamentu za politická uskupení, tak prostě budu hledat ten racionální řešení takový, ale samozřejmě do toho budu promítat svůj názor. Jo, to je ten náš politický program. Rozumím. Tak, dámy a pánové, taková byla předvolební debata Hospodářské komory z pražského sídla. Účastnili se jí Klára Dostalová za hnutí ANO, děkuji pěkně. Děkuji za pozvání, hezký den. Marcel Kolaja za Piráty. Díky za pozvání. Kateřina Konečná za koalici Stačilo, děkuji. Děkuji, hezký víkend. Petr Mach za koalici SPD a Trikolory. Děkuji. Danuše Nerudová za Starosty a nezávislé. Děkuji za pozvání. Děkuji. A Alexandr Vondra za koalici Spolu. Ano, budeme více naslouchat podnikatelům, kteří vytváří hodnoty, a méně nevládkám, které s tou eráru žijí. Naschledanou, díky za pozvání. Mějte se hezky, naschledanou a šťastnou ruku u voleb.